Ahoj, vítám vás u dalšího Rozkecáne, je tady další podcast a klasicky vás zdraví Úderná dvojka, Velko a Práža. Ahoj. Nemal si dneska povedať Maguire a Lindelof? Fakt? No, minule si to vravel. Kdy? No, minule na nejakom streame našom. Kámo, tak to já zapomínám. No, nemusíš to připomínat, já si vůbec nepamatuju, co jsme nahrávali dva dny zpátky, na to štejden. Cením deku jinak. Deka je dobrá, kámo, hrozně pohodlná. Mega. Cením. Vážně, tak já ti verím. Cením, mega. Yes, mám rád. Díky dece můžu být v trenkách. Já jsem těž v trenkách, bez deky, ale moja oblíbená deka je na posteli a už nepůjdem pre ňu. Ale fakt je těž mega pohodlná. Taká, taká huňatá. Takže dneska vás zdravíme v trenkách oba dva. A Velko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat. Tak Liga majstrov samozřejmě. Ty pičuj, trenér Emery, jsme jako Asterix a Obelix, OK? Tak to ma rozsekalo. Nějaký Ronaldo, Sergio Ramos, Ronaldinho, Juventus, Payet, Slavia Praha. Takže by som povedal, že celkom hukot tém. Zároveň ešte vám chcem povedať, tie trofeje ešte stále nemám finálny zoznam, lebo ja som si pozeral na kalendár. Ďalší týždeň rozkecáno bude niekedy, dajme tomu 21. 20. nejako takto. A Medzinárodný deň DNA je 25. alebo kedy. Takže stíhame v pohode aj to vaše hlasovanie a tú vašu anketu o fanúšikovské ceny, takže kľudne ešte môžete písať ďalšie nejaké vaše návrhy. Mne dneska napadla cena Toma Cleverleyho pre najlepšieho španielského záložníka, ktorý nie je Španiel. Jo, takhle, aha. Ja som myslel, že tam bude moc soutiežiť třeba i Saul a tak. Nebude. Nie. Nemôže byť Španiel. A ideálne, aby hral v Premier League teda asi. Nejlepší španělský záložník, OK, yes, to zní velmi rozumně. Velmi rozumně, takže klidně píšte nějaké vaše další návrhy. Behom nášho posledného streamu jste mali podle mě jakože celkom úlet doktorát Watfordské univerzity, stále u mě jasná srdcovka. Pojďme ale už na prvou tému a to je divoký záver mezi Atletikom a Manchesterom City. Hlavní arbitr Daniel Siebert z Německa má v závere zápasu skutečně plné ruky práce, čo dokumentuje aj fakt, že v nadstavenom čase rozdal 6 žltých kariet, 2 na strane Atletika a 4 na strane Manchesteru City. Emócie však z hráčov neopadli ani po záverečnom hvizde. V tuneli sa po skončení duely dostal do konfliktu domáci Štefan Savič a hostujúci Jack Grealish, pričom pri ich fyzickej potičke musela podľa informácií portálu The Sun zasahovať aj polícia. Reporter The Times Henry Winter zase potvrdil, že na mieste zasahovali minimálne 8 príslušníci policajného zboru, pričom zábery zvnútra tunela celkom jasne ukazovali, ako Štefan Savič doslova naháňa Jacka Grealisha. Hrali sa na honičku. Aha. A honil Savič. Honil Savič. A okay. Jack Grealish bol honený. Zajímavý. Zajímavé. Takže Grealish má dlhšie vlasy, takže tam to bolo asi jasné rozdelenie. Je to tak, je to tak. A dokonce Savič držel Grealishe za vlasy během zápasu. Masochista. A to Grealish ani neviem, jestli vôbec byl ve hře v tú dobu, nebo jestli tam prišiel... Išiel hore v 88. Nešiel hore? Asi jo, já si teďka nejsem jistý, já se nehmatu. Ale vím, že tam, když tam zajeli do Fodena, tak se tam Grealish... Já mám pocit, že v tu chvíli snad Grealish ani nebyl na hřišti, že tam přišel jako náhradník se stěžovat. Že se rozcvičoval zrovna tam, kde sundali Fodena. Ale nejsem si teďka z toho projistý. No každopádně Savič držel Grealishe za vlasy. Je to tak? Ten závěr byl hodně divoký. A já musím říct, že takovýhle zápas mi hrozně dlouho chyběl. Jakože ne ten samotný průběh, to byla nuda, tam se nic moc nedělo, ale ten závěr byl za mě skvělej, že jak jsme to řešili, možná no, Liverpool, ne, možná, Manchester řešili, City a na live streamu, no. Tak tady fakt byly ty emoce a jakože hráči Atletika jsou hrozný špíny. Kámo, Marcos Llorente, to je novej Suárez. Já ti říkám, ten borec je ultimátní zmrt. Ultimátní, ale... To, já jsem ho letos viděl v 5 zápasech a ve všech 5 bych mu dal loket. To je, kámo, největší prase, který jsem viděl za dlouhou dobu.
věčně simuluje, věčně někoho okopává a celý zápas brečí. Ale kámo, on vždycky někomu rozdá a pak se ho někdo dotkne a leží tam na zemi. No prostě čistý Suárez. No kámo, toho borce já těžce nemůžu vystát. Jako Marcos Llorente, když se budete někdy dívat na nějaký zápas Atletico Madrid, soustředte se na tohle týpka, protože jako jeho podle mě nejde mít rád. Možná fanoušci Atletika jsou jediný, ale jinak ho musí všichni úplně nenávidět. Pokud jako ono to nebylo takhle, on neudělal žádnou věc, kterým by se dostal jako na titulní stránky novin, že neudělal žádný, že Mourinho jak vypíchl oko třeba, víš, a tak. Mm-hmm. Ale kámo, on non-stop během zápasu je totálně nesportovní, furt někoho okopává, tam do někoho strká tam lidi na mantinely a podobné věci. No prostě jako fuck magor. Já jsem si to povrat ještě nevšiml nikdy, ale jsem se na to nezaměřoval. Kámo, a ještě když vidíš jeho ksicht, jak on tam úplně někoho zrasí a pak... A já ty pičo, ty jsi jasnej. Takže jako Marcos Llorente, to je momentálně... Jako Suárez je furt číslo jedna, ale Marcos Llorente je pro mě číslo dva a velmi těsně za Suárezem, co se týče největšího zmrda ve fotbale. Až tak, hej, teda. Kámo, on je horší jak Alba. A to jako, víš, že pamatuješ si, co dělal Alba vždycky v těch zápasech, že on je nejvíc zákeřný hovado taky. A kámo, ale Marcos Llorente, ten ho přejíždí úplně jak nic. Mm, ok, já si to budem to všímat nějako na budoucí tak viac. Já jsem si ten zápas pozeral, ale nějako jsem si to nesoustrkl jsem se na toho Llorenteho, že, ale nic jsem si taky nevšiml, že velmi mi to vadilo. Ale... Ale já jsem si toho všiml ještě v zápase s United. Že on tam byl fakt úplný magor a no prostě byl úplný psychouš. A tak možná i kvůli tomu jsem se na něj soustředil jako víc teďka, no, ale kámo, to prostě on, no kámo, když si pustíš záznam, nebo kdyby tam byly highlighty, co všechno udělal Llorente z toho zápasu, tak kámo, nebudeš chápat. Ej. A jakákoliv potička, jakákoliv šarvátka, Llorente tam byl vždycky první. Kámo, to bylo přes celý hřiště, on tam doběh vždycky jako první. Mm-hmm. Takže jako Llorente, velký big down. Každopádně, my jsme se vrátili k tomu zápasu, tak prvý polčas byl taky poměrně vyrovnaný, tam Foden trafil tyčku. Atleti nějakou vyloženou šancu. Nebyl to Gundo? Byl to Foden, ne? Byl to Gundo? Gundo dával tyčku. Byl to... OK, tak nevím, Gundo. Jestli to byl první nebo druhý poločas, ale Gundo dával určitě tyčku. Prvý poločas to byl. Nebyl to tak ten to poločas, kdy se utočil na tu pravou bránu. No a jako Foden mu přihrával, ale to Gundo. OK, tak moja chyba, tak Gundo dával tyčku. Já si nevím, proč jsem to mal spojené s Fodenom. To byla vlastně ta tyčka. A už tam potom nějaké velmi velké šance asi neboli na oboch stranách. Atleti tam v závere mali Koreu, nie? Tam v závere zápasu tak z kraja tam striedal. Nějaké strely mimo bránu, ale nějaké vyložené tutovky a skvělé zákroky brankárov, nespomínám si, možno ty ma doplníš. No, tak ty jsi to vypl v 93. si říkal. A ono se to pak dělo docela dost, jako Atletico pak za mě mělo dvě tutovky. No tam byl ten Korea. A Korea byl, jak tam ležel na zemi, někdo ho trefil, on se zvedl a znova střílel, to si viděl, nebo to tak ne? Z pravé strany, já jsem viděl iba, jsem pozeral na tele highlighty, že ten záver, no. Jsem chcel ještě dopozerať. Ukázali tam vlastně z konca iba ty šarvátky a jednu strelu Koreu, tak z pravé strany 16 zvnútra. Jo, tak to bylo asi ono, jo, to bylo ono, jo. To bylo ono, protože on tam ležel na zemi, myslím, že zrovna Llorente střílel. Trefilo to Koreu a Korea se pak zvedl a ještě se dostal do ale šance. Ale boli tam nějaké, akože tlak Atletika bol v druhom polčase, ale zase nějaké tutovky vyložené tam neboli. To podle mě všetko plynulo, takéto nadšeně z toho futbalu, z tých emocií a aj tie šance, no neboli také extra, ale prostě tam už letěl center do 16 a už jsme boli taky, že ty už to tam vieš, ide, že niečo sa diať. No jako na jednu stranu jo, na druhou stranu třeba Savič mohl dávat gola do, u fúzovkách do prázdný brány třeba. Jo. Ale prostě to netrefil. Netrefil. A takových jako situací tam za mě bylo víc. Jakože ale nějaké měli... perfektné zákroky Edersona, vytěsněné to tyčky, to zase nebylo. To ani nebylo, to spíš byli, on byl hrozně nejistý Ederson ve vzduchu. Takže tam každý roh zaváněl nějakou šancí. Mm-hmm. Čiže to byly taky skôr pološance, jako pridávalo tomuto zápasu určitě na těch grádoch, ale zase, že by to bylo nějaký totální hukot, tak to asi ne. Jo, to ne, no. Ale musím říct, že mě ten zápas teda jako dost bavil, no. Jo, určitě ano. Ako hlavně kvůli tým emociám, za mě nie kvůli futbalu.
Mňa ako futbal samotný nebavil absolútne. Ja sa priznám, že ja som z včera akože bol hrozne unavený, keď som ten futbal pozeral, ale dopozeral som, do 10 treky som pozeral, potom, jak tam boli tie šarvátky, veľmi serem na to. A bol som mega unavený a fakt som mal momenty, keď normálne mi tak klipli oči, že som normálne skoro až pridriemal. OK. Fakt, akože mňa ten futbal fakt do tej 10. minúty akože nebavil. A to bolo také, že prvý polčas OK, 0-0, vrajím, keď si teda gól je rozhodnuté, potom druhý polčas Atléti akože zapli, ale no po futbalovej stránke sa tam pre mňa toho veľa nedialo. Ani no v druhom polčase. Ale co mne ako prekvapilo, tak Atletico, jak bylo silný na míči. Ja som čekal, že proste City budou držet míč a že nepustí moc Atletico k ničomu, ani v druhém poločase. Mně bylo jasný, že závěrečný tlak tam jako nějaký bude, ale mně přišlo, nebo hodně mě překvapilo, jak moc Atleti jako tlačili. Mm-hmm. To za mě jako bylo... Ukázali, že dokážu hrát fotbal? No jednoznačně, kámo, ale že jako velmi dobře, kámo, takovej Kondogbia, tak jako on jaký odehrál zápas? Jako Kondogbia byl za mě hráč zápasu. Mhm. Ale zase na druhej strane ukázalo Atletico, že vie hrať futbal celkom. Na druhej strane by som ešte možno viacej vyzdvihol City, ktoré ukázalo, že vie brániť. Tak je to také súhlasím. No. Lebo to, že City vie utočiť, vieme všetci. Mm-hmm. To je proste fakt. Ale nevideli sme možno dlho City vo vyslovene defenzívnej úlohe. Samozrejme, proti Liverpoolu boli pasáže, kedy bránili. Ale nevideli sme si tým vo fáze, že ideme možno 40 minút brániť. No jasný. No. A oni to dokázali. A povedal by som, že veľmi úspešne. Souhlasím. Takže aj to by trebalo z druhej strany pohľadu akože vyzdvihnúť City, že to jednoducho zvládli. A ja som bol taký, že síce možno som fandil Atletiku, že by postúpil, lebo City nebudem logicky prijať. Ak pozrite, aký mám dres, ako ho mám vyveseného na stene za sebou. Ale... Ja si neviem predstaviť, že by som videl asi semifinále Real Atletico. Ako možno by to boli emócie aj všetko, ale zase by to, ten prvý zápas bol extrémna nuda. No to by bolo. A za mňa už Liverpool Villarreal nebude pre mňa tak pútavý zápas. Samozrejme všetká čest Villarrealu za to, že postúpili, porazili Bayern. Ale jednoducho neočakávaš od nich nič viac ako hru na brejky. Mm-hmm. A jednoducho snaží sa to nejako ukopať. Kdežto Bayern, hoci Bayern nie je v ideálnej forme, Villarreal ich porazil, zaslúžene išiel ďalej, ale stále by si čakal od toho Bayernu, že proste budú hrať aspoň futbal, majú toho Lewandowského, že to môže byť prestrelka, alebo to môže byť nejaký veľký výprask Bayernu Mníchu. Ja som čakal, že Liverpool by fakt mohol dať Bayernu aj výprask nejaký. A bolo by také, že boli by sme z toho nadšení. Hej, plus pre nás stream so Štepánom, všetko do toho. Jednoducho Bayern je väčší klub ako Villarreal. Takže už ten zápas druhý bude pre mňa tak menej zaujímavý, samozrejme pozerať ho budem, ale už keby postupilo to Atletico, tak proti Realu pre mňa to bolo hrozný zápas. Možno by boli emócie. Jo, jako ja souhlasím, mne proste hodne mrzelo vyřazení Bayernu, no. To je ako, ja som Bayernu hodne přál a tešil som sa hrozne na ten zápas Liverpool-Bayern a na ten stream Liverpool-Bayern, bylo by to skvělý. Upřímne, Liverpool-Villarreal, No, jako takhle, budu samozřejmě elitní fanoušek Villarrealu, ale prostě chybí mi tam ten Bayern, no, jako... Chceme vidět těch největších hráčů prostě, ale oceníme, že Villarreal postupil zaslouženě. Ne, to 100%, to prostě jako to tak je a ukázalo se, že Bayern prostě letos na tom není úplně tak výborně, ale přece jenom... Prostě chtěl jsem vidět to srovnání, víš, že nejlepší tým Německa a potenciálně jeden ze dvou nejlepších týmů Anglie, prostě nebudu říkat, že jsou tam nejlepší, protože City jsou první v lize, ale je to škoda, protože fakt jsem chtěl jsem vidět to srovnání a těšil jsem se na ten zápas, bych se brutálně těšil. Takhle je to takový, že budu přát prostě Villarrealu, protože to bude aspoň hezký příběh. No, no právě, no jasné. Ale kľudne sa môže stať scenár, že Liverpool v prvom zápase zvíťazí 3-0 a v druhom si to už len tak vypustí a vlastne ten druhý zápas sa nebude ani zaujímať. To sa kľudne stať môže. To sa môže stať, no. A očakávať, že Villarreal otočí proti Liverpoolu 3 gólmi asi nemôžeme. Ešte keby to bol nejaký veľký zápas, že Liverpool-Bayern, tak stále si povieš, ty vole, tak je to Bayern, tak možno otočia, vieš. Ale tomu druhému už nebudeš nejako veriť, takže...
Právě, právě, ale je to fakt škoda, no, že některé ty zápasy prostě, prakticky my jsme v Lize mistrů jsme nestreamovali ani jeden ještě, že jo? No jasné. A tak musím akože úprimne povedať, že Real Madrid Chelsea raz, ja som nemohol tento týždeň, lebo som ten zápas ani nevidel, to som vlastne aj hovoril, a minulý sme nenašli ľudí, ale to bol prakticky taký asi jediný veľký zápas v Lige majstrov. Jo, takovej, ktorý by sme si řekli, yes, ktorým streamovali. Taký, ktorý si povedal, že... Ja bych si dovedl predstaviť... Ešte Real PSG teda. Jo, to určitě, jo. No, ale znáš nice fanoušika Paříže. Paříže nefandí nikdo díl jak rok, takže to je taky problém, že jo. Takže, jako, samozřejmě, jako s nějakým, tím, jako, nadsázkou, no. Ale, nevím, no, jako, dovedl bych si třeba představit, jako zpětně bych streamoval Atletico City, tu odvetu. Jakože zpětně jo, ale kdo by čekal, jakože to takhle bude. Já jsem čekal, že prostě si ty vyhraje v klidu 2-0 a nic tam dít nebude. No jasné. To jako bylo moje očekávání. Já jsem jako nečekal, že Atletico takhle jim zatopí. To pro mě byl velký překvapení. No. Takže tak, no a... Možná jako, co bychom ale mohli dát, tak ten stream City Real jako smysl dává, no. Tak City Real určitě, no, tak to je velký zápas. Takže tam ten stream bude, tam by to mohlo být jako dobrý, no. A upřímně mě hrozně bavilo, jak jsme streamovali Liverpool City, tak to bylo skvělý. Jo, to byla prdel. A jako streamy s Martiasem jsou prostě největší jízda. Mm-hmm. On taký flagmatik pozerá ten futbal a my mu nakládáme. On sa na nás začne byť. Ach bože. Jo, to tam je non-stop, ale se tam bavíme o tom, co se stalo při 30 lety, no. Ale stejně nejvíc mě mrzí prostě ten Bayern, že vypadl, no. To je fakt takový, že na to, já jsem se hrozně těšil, já jsem hrozně chtěl zápas Bayern City. To byl můj vysněný zápas. No jasné, to už 2 roky je náš vysněný zápas. Hrozně dlouho, no. A bohužel, no, bohužel. A co se týče tý Chelsea... Tak to jako byla nádhera, no. Tam Chelsea jako předvedla výborný výkon, Real podle mě zachránil tak maximálně to, že mají Benzemu a další věc, že Chelsea neproměnila šance, ale jako Chelsea byla jasně lepší. A mě až překvapilo, jak moc defenzivní Real byl, ty jsi nekoukal si na ten zápas, ne? Já jsem viděl opět iba highlighty Ligy majstrov na teli, viděl jsem ty góly, viděl jsem tam ruku Marcosa Alonza. Takže viděl jsem Marcosa Alonza. Jo, OK. Viděl jsem gól Werner. Kámo, to je ruka. To je ruka. To se může každý se může stěžovat, je to ruka. Ruka, která vede ku gólu už 2 roky, ale... jednoducho je ruka. Pamatám si gól nějakého, či to bol, asi to byl Newcastle minulý rok proti Liverpoolu, proti nějakému velkému týmu to bylo. A lopta sa, že hráč vystrelil, brankár to nejako chytil a vybil tú loptu do ruky, myslím, že to bol Harry Wilson, ak sa nemýlim. Harry Wilson? Ja. Kellyum Wilson, sorry, ježišmária. Kellyuma Wilsona a brankár mu tam vybil tú ruku a on si tou rukou spracoval loptu, preskočil brankára a dal gól. Približne situácia. Hovorím si, jasný gól, však on za tú ruku nemohol. A vraví no, komentátor, no, že ruka, ktorá vedie ku gólu, je vždycky ruka, decid. A je jedno, a či je od tela, či je od brankára, cudzieho hráča, či rozšíril objem. Ale hoci víš, že měl to u těla, ještě z toho odrazilo od něj. Jako za mě tohle hoci je prostě bullshit. A hlavně největší bullshit je ten, že on kdyby to přihrál, tak ten gol platí. No nevím, či se tam nebere náhodou nějaká frekvencia přihrávok. Ne, platí. To tak jako je, prostě on platí. Ono se to řešilo už někde to právě bylo. A řešilo se i tohle, já jsem to pak čekoval zpětně na netu, že se řešilo, že kdyby Alonso přihrál a někdo jiný dal gol, tak gol 100% platí. Že problém je, když se dotkneš rukou a ty sám dáš gól, ale pokud to nahraješ a někdo další ho prostě za další hned po tvojí přihrávce prostě dá gól, tak by ten gól platil. Ale tohle je už za mě i o, dejme tomu, nějakým vzdělávání těch hráčů. A protože tohle jako taky uvědomit si v tu milisekundu, že nesmíš střílet v té euforii, že nesmíš střílet, ale musíš přihrávat ještě, tak jako to je hrozně těžký, že jo. Ale kdyby Alonso nahrál, a tak by to byl gól, no. Nebo tak by to platil teda ten gól. No jasné. No jasné, jako asi ano, no teda. Takže to je takový, to je
pravidlo. Ono už se to stalo pár týdnů zpátky v nějakém zápase, já nevím v jakém, a taky se řešilo jako to stejný, že prakticky, a ten gol myslím, že platil, že právě někdo nahrál a řešil se, že po ruce gol neplatí, ale právě pak se nějak někde tam, jsem to viděl v nějakém Sky nebo v něčem takovém, že se právě řešilo, no, že ale nahrál a že kdyby sám vystřelil, tak ten gol neplatí. No, jako to pravidlo prostě vůbec nedává smysl. Tak jako, když ale sám, tak... jednoducho je to pravidlo a podle pravidel to bylo správné, takže nemůžeme kritizovat, že ta ruka... To ten gol má platit. Kritizuju pravidla, no, prostě, no, ty jsou úplně nesmyslný, jako, no, nevím, za mě... No, takže tak, ale každopádně jako Chelsea zaslouží velký respekt za ten výkon. Byli můžeš výborní. Možno aj prečítať to vyjadrenie Tomasa Tuchela, aby jsme se k tomu nějak už dostali a možno aj ten Real viac hodnotili. Na Stamford Bridge toho moc nevytvořili, ale dokázali využít každou pološanci. Tohle jim stačilo. Vždy je potřeba omezit množství chyb a my jsme během těchto dvou zápasů nedokázali zredukovat na absolutní minimum. Proto byl deficit tak vysoký. Pak přijedete sem, odehráte takový zápas a jak jsem řekl, měli jsme dvě zásadní ztráty míče, ze kterých jen málo týmů dokáže vytěžit gól. Real Madrid je jedním z těch týmů. Přesto si myslím, že jsme celkově zasloužili postoupit. Měli jsme smůlu, ale nelitujeme toho. Tak tohle jsou prohry, které dokážeme přijmout s hrdostí jako sportovci. No já jako s Tuchelem souhlasím, za mě Chelsea v tom dvojzápase taky byla lepší, ale prostě rozhodla produktivita, no, jako když ty šance neproměníš a druhý soupeř je prostě proměný, tak jako jdeš dál, tam jako není o čem, no. Ale Chelsea jako a další věc, co mě překvapila, tak jako styl, jakým Real nastoupil, kámo. Já bych jsem povedal, že Chelsea byla možno herně lepší, kámo, ale tak trošku nadsázka, hej, aj možno blbé prirovnanie pre někoho, ale jednoducho aj Brighton dokáže prehrať každého súpera, ale jednoducho, keď nedajú gól, tak potom sú v prdeli a prehrajú 8 zápasov v rade a sú jednoducho 12. Ale herne sú na tom veľmi dobre. A prehrajú ešte aj nejaký veľký tým, to isté Chelsea. Možno v dvojzápase Real prehrala herne, ale jednoducho, keď nedajú gól, akože ja chcú vyhrať. Takže no, ja by som to... Oni gólu dali dosť, jenom ich hodne dostali, že jo? No jasné, ale tak akože princíp ostáva ten istý, že šanci mali ešte možno viacej. Ne, jako s tím chápeš, souhlasím. Takže no. Individuálně prostě zlyhali v defenzíve, čo sa im často nestáva. Na druhou straně treba vyzdvihnúť Benzemu, 4-krát si výborně našel miesto, 4-krát dal gól. Je to tak, no. Individuálna kvalita jako... Benzemu jednoducho rozhodla. Je to tak, no, tak prostě je a Chelsea nikoho takového nemá, že jo? No presne. Za Chelsea dával gola Werner, ty vole, toho jsem viděl naposledy někdy na Vánoce hrát. Víš, takže... Takže jako, ale co mě ještě k tomu Realu, co mě překvapilo, tak jakým stylem oni hráli? Oni hráli reálně prostě na pět obránců. Mm-hmm. Že Valverde hrál pravýho beka, Carvajal pravýho stopera a to mě jako dost překvapilo. A další věc, za kterou bych chtěl pochválit Tuchela, tak bylo nasazení Reece Jamese na stopera. Že v tom prvním zápase vlastně tam Reece James byl... Jako oni hrají taky hybrid Chelsea, ale při brání tam byl Reece James často jako pravej stoper. V první zápas to byl Christensen, který ho úplně zničil Vinicius. Mm. A teďka tam dal toho Reece Jamese. Na stoperovi moc nehraje. Já si pamatuju, že jednou hrál Reece James proti Leicesteru na stoperovi. A že tam úplně vymazal Vardyho, protože on je fakt rychle jak blázen. No a dneska teda Vinicius, nebo tentokrát Vinicius jako úplně nevymazal, on tam měl jednu asistenci. Ale jinak se k ničemu jako moc nedostal. No. Takže to bych chtěl jenom pochválit za tohle Tuchela a vlastně Loftus hrál něco jako pravýho wingbacka. Ale ono to byl nějaký hybrid, ne? Pokud vím. Byl to hybrid. Jakože byl to 100% jako hybrid, kdy se to tam hodně motalo. Někdy to bylo 4-3-3 teoreticky, ale... Lebo ľudia písali právě, že na 4 obránců se hrálo. A za mě to nebylo jako na 4 obránce, ono, hele takhle, byl to prostě hybrid, takže nějaký, asi obě dvě stránky jsou jako pravdivý, i na 4 obránce, i na ty 3, ono to bylo tak, že prostě, ale viděl si, že při zakládání útoků tam měl prostě 3 stopery, Alonza vpravo, Alonza vlevo, Loftus se vpravo, to jsi tam jako několikrát mohl vidět při rozumím, zakládání rozumím, útoku. Rozumím. Ale jasně, jakože i v grafice to bylo, že se hrálo na 4, tam na 4, byl psaný jasné. Jako střední záložník. Prostě on se pohyboval v těch prostorech, kde se pohybuje normálně Reece James, jo? Chápem.
Takže jako tak, no. Tak, ale další věc, co mě překvapila, takže Lukaku tam nešel ani v momentě, kdy nutně potřebuje dát góla a prostě přednost dostal Werner třeba v základu, že jo? Jo. Tak Werner mal to dobrý jako... zápas proti Southamptonu, tam fakt vystrelil, mm-hmm. tak možno se spoliehal Tuchel na nějakou formu, teda takú, že z posledných zápasov a vidíme, Werner se toho asi aj celkom chytil. Dokonca fanoušky a Chelsea už uprednostňují, že by mal odísť Lukaku a ne Werner. Na základě těch posledních dvou, troch zápasoch. Jo, cítím, že za dva zápasy všechno změnili. Tak hlavně Werner je prostě úplně jiný post. On prostě Werner už nekonkuruje na útočníka. I tentokrát byl Havertz v útoku a Werner zleva. Byl prostě pod hrot. Mm. No, jakoby s Mountem, no, dejme tomu zleva, no. Dajme tomu. Prostě na podhrotu, no. Takže podle mě Werner už se ani nebere jako útočník, že on prostě tu devítku hrát ani nebude. Tam se řeší, jako, jestli bude hrát na tom podhrotu a tam jako nikdo nehraje moc dobře, kromě Mounta. Tam jestli tam hraje Ziyech, Pulisic nebo Werner, je, tak když to řeknu jedno, že Havertz teďka hraje v útoku, takže toho tam neberu. Mm-hmm. S nadsáckou je to jedno, s nadsáckou. No, ani moc možná ne, jako. Jakože, víš, kdo z nich tam předvádí nějak takový výkon, že by si řekl, dlhodobo, že ten by měl hrát? Dlhodobo. No, dlhodobo nikdo. No právě, no. To jsou všetko cykly, Ziyech výborná forma, pár zápasov, úplně jsme z něho nadšený, potom jo. Zrazu se ztratí, nič, potom zrazu teraz Havertz drtí v útoku, to jako fakt drtí. Teraz vidíme Werner tri zápasy, alebo dva dobré, teraz zase bude Werner. Keď niečo člověk mm-hmm. povie na Wernera, tak bude za totálneho retarda. Potom zrazu vydarí sa zápas, ja neviem, Odojovi alebo neviem komu, Pulisicovi, nedaj Bože, záver sezóny, opäť blížime sa k tomu. Zase budeme ešte aj teda, že povie, že Pulisic je slabý, čiže ono to je v strašných cykloch, ale proste dlhodobá forma neexistuje. Hej. Je to tak. Absolut. Už žiadneho z tých hráčov neexistuje dlhodobá forma. Možno Mount si drží ako taký štandard, tiež mal v úvode sezóny výkyvy, ale môžeme povedať, že Mount si ako tak drží proste aspoň takéto najmenej kritické nejaké merítko, že? Alebo ako to povedať? Nejaký je štandard. To hráč, na ktorý jo, môžeš sa na nej dlhodobie spolehnúť proste. No, presne tak. Víš, že je produktívny a dlhodobie, že to není tak, že proste sa mu daří 3 zápasy. Nie je 2 dní boh a 5 zápasov úplne neviditeľný. Jo, proste splňa nejaké kritéria, ktoré by mal hráč Chelsea podľa mňa akože... akože mať. No a aby sme ešte prišli tomu Realu Madrid, tak ako Benzema zarobené na zlatú loptu. Jo. Za mňa jednoznačne. Tam absolútne nemá konkurenciu v tomto roku a v tejto sezóne. Lewandowski možno áno, ale vidíme, že on vypadol v Lige majstrov a to podľa mňa mu dosť uškodí aj u fanúšikov. Hoci sa píše, že vraj sa tímové trofeje už nemajú nejako hodnotiť, ale jednoducho Benzemu teraz vidíme, že jednoducho on v tej Lige majstrov žiari, tú ligu vyhrá, v lige má výborné staty a jednoducho keď si pozrieš na jeho konkurenciu, tak tomu môže byť konkurenciou. Za mňa môže byť konkurenciou leva. A teoreticky kámo, ja neviem, jak moc je Salah, to reálny, ale... Salah môže byť. Vieš, čo by mu prospelo Salahovi? On má možno horší rok 2022, ale jemu by prospelo napríklad Liverpool, stále môže vyhrať 4 troféje. No vidíme, že... A on hlavně může jako rozhodnout třeba finále nebo něco. Presně. Týho, a vidíme, že například Salah FL Cup vyhrali, byl vo finále afrického pohára, to se určitě nějak tě zohlední, aj keď tam sice neuspěl. Ale jednoducho, keby vyhrali Premier League, vyhrali FA Cup, do kterého si proti City sobotnější zápas vlastně pošetrili tým, protože Liverpool dozrotoval proti Benfike, takže možno budou aj favoritom. A ak vyhrali tyto trofeje, je dost možné, že Salah bude v hře. To isté možno takého hráča ako Salaha, hoci nie takúto individualitu, môžeme nájsť aj City. Lebo aj City môže stále vyhrať treble. A ze City na to podľa mňa nikto nemá nárok. Nemá nárok, ale aký nárok na to mal Kante v top 5? Žiadny. Jo, jasne, tak Kante proste. Ja viem, ale kámo KDB. No chance, není ani nejlepší hráč svojho týmu. Ja viem, že nie, ale jednoducho, podľa mňa sa tam nájde zrazu nejaký hráč, ktorý sa objaví v médiách a povie sa, že ty vole, neviem, vytvoril najviac šancí, vyhral 3 trofeje a bude tak akože tlačený do nejakého dobrého umiestnenia. Ať tam je tlačený. Riad Mahrez. Aj Mahrez, to je vôbec. To je ako když už niekto ze City, tak Cancelo nebo Bernardo Silva. No, ale vieš, takto niekto sa môže fakt objaviť.
odohrá dobrý zápas, kámo, zo semifinále proti Realu Madrid. Mm. A môže byť tam v tom ušom zozname, ak City bude úspešný na tých frontoch. Jo. Ale inak, zakiaľ je to Benzema, veľká medzera. Souhlasím. A další, koho bych chtěl vyzvihnout, jako nebude to na zlatý míč, ale kámo, Luka Modrič, tak to je úplný psychopat. Tak a já, není to jenom kvůli té přihrávce. Tak já si popravdě myslím, že ta přihrávka mu už zaručila místo v top 15 zlaté lopty, kámo. No, jako to je taky možný, kámo, ale on každý zápas, co já ho vidím, tak on je nejlepší záložník na hřišti. Je to pravda. To jako nebylo jenom, ale já... Kámo, ten borec je úplně jinde, já toho vůbec nechápu, jak takhle může hrát v takovémhle věku. On je fakt magor, jako ten Modrič. Že to, a to není jenom o tom, že tam vyslal tu přihrávku, která byla jako totálně geniální a zajistila Reálu postup prakticky. Že jinak by vypadly, že jo? No jasné. A žádný Benzema už by potom gola nedal, jo? Nebo asi v prodloužení bys to mohl kopat na bránu sám, že jo? By tam nikdo nebyl, všichni byli v šatně. Takže cením. Víš, že... No, takže jako, ale jednak tenhle klíčový pas, ale obecně, kámo, Modrič, jaký má přehled, jak prostě bosuje celému hřišti, to je jako absolutně neuvěřitelný. Jakože to, jak Modrič hraje ještě teďka, tak ho podle mě dává do kategorie fakt jako nejlepších středních záložníků, který jako obecně kdy hráli. Souhlasím. Že víš, že ono se to tak nějak čekalo, že on třeba 3-4 roky zpátky už půjde dolů po tom zlatý míči. Ale on, mně přijde, že teďka hraje na úrovni toho, kdy vyhrál zlatý míč, jako. Jako vůbec od toho není daleko. Jako po té zlobtě už, po té zlaté lobtě byl trochu horší, podle mě ten jeden ale rok. Ale měl tam jenom jeden špatný rok, kámo. Jeden špatný rok. A to nebyl úplně, že prepadák zase, hej, ale... No nebyl, to bylo tak, že on vyhrál zlatý míč a potom měl prostě průměrný rok. Jo. Ale souhlasím, že jeho výkony v posledních rokoch, alebo v této sezóně ho prostě dávají do toho. Do tej kolónky. Ja sa akože nechcem byť taký, že rýpal pri tejto téme, ktorá nesúvisí s Barcelonou, ale pamätám si, že bolo porovnanie, že Iniesta v 37-čke, neviem, či už nehral futbal, alebo bol niekde v Japonsku a Modrič v 37-čke. Hej. Aha. To viem, že to nemá nejakú výpovednú hodnotu, ale jednoducho len takéto porovnanie, že fakt Modrič, čím je starší, tým je asi lepší. No, jako právě, kdyby si mi řekl 4 roky zpátky, kdo byl lepší, jestli Iniesta nebo Modrič, tak vůbec nikdo nemůže ani váhat a jednoznačně Iniesta. Jasné. Jo, tam to bylo úplně bez diskuze. A ještě možná, možná je po té zlaté lopte, kámo, si stále podal Iniesta, hoci Modrič vyhrál zlatou loptu. Jo, taky, tak já bych furt řekl, že Iniesta. Ale po tom, co předvádí teďka, tak je to za mě jako... Jako já Iniestu fakt miloval. Jako je to určitě aspoň také, že na zamyslení a na debatu. Jo, já si vyberím stále Iniestu, zatím, možná protože už skončil, ale jednoducho, ak někdo už do toho fakt zahrně Modriča, tak jako je to na zvážení. Minimálně už to nie je tak sporné, jako kedysi. Jo, lebo někdy, kdyby si povedal, že Modrič lepší jako Iniesta, tak by si akože dostaneš náklad. Bol by si vysmiatý a za mňa by to nebol správny názor, respektíve nie názor založený na nejaké objektivite. Mm-hmm. Ale toto už je také, že ty vole, akože OK, vyberiem si Iniestu, ale možno ťa aj chápem. Jo, souhlasím, úplne, no. Takže ako Modrič, veľký big up. Súhlasím, brutálny hráč. Brutálny, to je niečo neuveriteľné. Ako... Ale za mňa presne vidíme aj to, ešte k tej Chelsea sa vrátim, že jednoducho, kým Real Madrid má individualitu v podobe Benzemu, možno Modriča, Chelsea takú individualitu jednoducho nemá. To ne, no. Nemá, jednoducho nie. A nemyslím individualitu typu Thiago Silva, výborný stoper, alebo neviem, Mendy, výborný gólman, hoci urobil tú chybu, alebo Rudiger. Ale jednoducho individualitu, ktorá ti dokáže vyhrať zápas, sama od seba. Lebo Modrič vyhral ten zápas s tou prihrávkou na Rodriga. To nebolo, že Rodrigo urobil sám niečo. Samozrejme, Rodrigo dal gól. Ale rozhodla Modričová prihrávka. A potom výborný výber miesta Benzemu. Samozrejme, krásny center od Viniciusa. Ale Benzema jednoducho dal 4 góly v tom dvojzápase. Takže rozhodol on tak, sa povedať. Tak, no. Čiže Chelsea také meno nemá. Mal tým menom byť Lukaku a vidíme Lukaku ani nenaskočiť do zápasu poriadne. Čiže nenaskočil vôbec? Ne, vôbec. No, ani vôbec nenaskočil. Kámo, 120 miliónový útočník nenaskočí do štvrťfinále Ligy majstrov v momente, keď potrebuješ dať nutne gól. To hovorí za všetko. Ani v nastavení. Ani v nastavení dokonca. To hovorí za všetko. Ja i neviem, jestli vôbec bol na lavice. To je taký dobrý point. Aha, tak to zase neviem, nie, že teraz bol zranený a my to tu rozprávame o ňom. Počkej, ja sa dopojím. Tak to radšej si pozrime.
Nie, že mal nejaký dištanc alebo niečo a my tu hovoríme, že tam nebol. Jo, jo, je tam zranenie achilovky, no. Takže nebol aj na lávce. No, OK, tak sa ospravedlňujem. že tam nebol. No, ale jakoby na jednu stranu jo, na druhou stranu asi by tam šel v nastavení možná místo Ziyecha, no, že by tam ho tam poslal. Ale nehral by. No určitě by nehrál v základu, to jako je bez šance. A to hovorí za všetko za mě. Jako velká jízda. Jdeme ďalej tu trojku toho Pojď Asterix s Obelixem. Dobre, tréner Emery, sme ako Asterix a Obelix. Je to neuveriteľný pocit, nebolo to pre nás jednoduché. Sme mali klub z malého mesta, sme ako Asterix a Obelix. Ideme krok za krokom, zvládli sme veľmi náročne v predfinále. Výsledok úvodného duelu zvýšil naše sebavedomie, museli sme dobre brániť a snažiť sa pripraviť si vlastné šance. Vypracovali sme si ich 5 a premenili sme tú poslednú, povedal tréner Unai Emery, ktorý odkaučoval jubilejné 50. stretnutie v Lige majstrov. Za najlepšieho hráča zápasu vyhlásili 36-ročného obrancu a kapitána hostí Raula Albiola, ktorý je o 2 roky starší než domáci tréner Nagelsmann. Je to neskutočné, vyžadovalo si to veľa tvrdej práce. Víťazíme ako tým, v oboch vystúpeniach sme si toho dosť odtrpeli. Ale semifinálová účasť je skvelý úspech pre Villarreal. Očakávali sme dlhých 90 minút, teraz chceme viac. Problémy narobíme akémukoľvek súperovi, vyhlásil Albiol. Takže Villarreal, Asterix a Obelix dali si čarovný nápoj a jednoducho idú bomby. Tak, jedou ve stylu. Jako Villarreal je obrovský překvapení, že jo? To jako je naprostý šok. Já si pamatuju, když jako nás vlastně ne vyřadili, ale prostě přehráli ve finále Evropské ligy, tak jsem si říkal, je to extrémní skandál. Že prostě tady nějaký cirkusanti z Villarrealu nás přehráli, ale ve finále oni od té doby vyřadili jakoby, tak jako Juventus, to nejsou taková jako úplná jízda, ale vyřadili Bayern Mnichov a to už je velká jízda. Jako. Mm. Ne Bayern Mnichov v té nejlepší formě, ale furt vyřadili Bayern Mnichov. Samozřejmě se to může sané, to je jasný, ale ale vyřadili prostě ten Bayern, víš co? No je pravda. Takže to je za mě jako neuvěřitelný úspěch. Já upřímně z toho radost jako nemám, to jsem říkal už na začátku, já to přál Bayernu, jako Bayern je jeden z mých jako nejoblíbenějších klubů mimo United. Bohužel, no, nedá se nic dělat. Je to pravda, no, škoda pre, povím, takýchto futbalových fanoušků, kteří chcou vidět nějaký futbalovú show, futbalové divadlo. S Villarrealom sa toho asi nedočkáme, každopádne nechceme im ten úspech nejako brať. Zaslúžili si to, vyhráli, postúpili. Takže here we go a veľký big up pre Unaia Emeryho. Je to tak. Kámo, víš, co by bola prdel? No. Kdyby ve finále Ligy mistrů byl Villarreal s Manchesterem City. A Aston Villa by pak dorovnal Villarreal, samozrejme. To byla velká jízda. To by se nestalo, kámo. Jako je to tak málo pravděpodobný, že tomu taky nevěřím, ale byla by to hrozná prdel. No každopádně, když si řekne Villarreal, tak na koho ty si vzpomeneš jako na fotbalistu? Počkej, teda doufám, že hovorím správně. No. Diego Forlán? Byl tam, jo, určitě, byl. On mi napadne. Jako hrál ve víc týmech, ale on, no já jako asi trošku výzda a já Riquelmeho právě, já ho úplně miloval. Tak jeho ne, ale já to mám skrz Forlana, že tak se mi vidí, že on tam hrál v roku 2006. Aha. A to byla taká FIFA, že jsme, kterou jsme tak prvně začali drtit, že poriadně. Jo. A on tam byl, tak preto Forlán. Potom mi napadne World Cup era záložník Sena. Yes, Marco Senna, to byl král. On ještě neví, či byl aj kapitán španělské repre? To nevím, no. Ale je to možný, protože on byl starší. No, takže on mi napadne z Villarrealu. Ale kapitán si myslím, že asi nebyl. No, ani si nesom jistý. No. A nebyl vo Villarreal ještě aj Capdevila? Yes, byl. Byl levý back. To je taká nějaká ta éra toho Villarrealu, čo mi napadne. Kámo, ale hustý, si vzpomeneš na tyhle hráče, ale ne na Riquelmeho, no. Jakože Riquelme byl za mě jako ultra bůh, tyhle. Ne, vůbec. Já Riquelme, já jeho nějako... Ani nemám s nějakým týmom. Ne, prostě já nevím. Já s Villarrealem právě. Já jako totálně s Villarrealem. Já mám takový pocit, že si Riquelme snad nebyl i v Barceloně, ale tam pocit, že se neprosadil. Bol je tam jeden rok. Jo, tak tam se ale neprosadil, ale já ho mám fakt spojenýho jako čistě s Villarrealem, no. Mm.
Tak a pamatuju si, že v semifinále Ligy mistrů nedal penaltu proti Arsenálu. A kvůli tomu šel Arsenál ve finále a pak vlastně bylo to finále, kdy Belletti rozhodoval proti Arsenálu, jestli si pamatuješ. Jo, tak to samozřejmě vím, ale nie, já fakt toho Riquelmeho nejako, no nemám ho s nikým spojené. Prostě ja viem, že tak šikovný futbalista je všetko, ale jednoducho neviem, že by som si ho teraz nejako úplne že spojil s niekým, že by zanechal nejakú stopu alebo niečo, to mi zase tak nepríde. Jo, ty krávo, tak ako za mňa Riquelme ako obrovská stopa teda, no. Hej. Bol on dlho v Európe vôbec? No ve Villarrealu bol dlouho, ako. No kámo, nechcem ti kazať ilúzie, ale nie je to pravda. Není? Mm-mm. A jak dlho tam bol? No, poďme si prejsť jeho kariéru. 2002 šiel do Barsi, tam bol iba rok. Potom šiel na dvojročné hosťovanie do Villarrealu v roku 2003. No. Bol tam do roku 2005, potom tam prestúpil natrvalo, ale z Villarrealu odišiel už v roku 2007, v zime. Takže a on jak tam bol tam teda bol? Tak od 2003 do 2007 zimy. Mm-hmm. To nie je nejaká dlhá stopa, 3,5 roka? Tak to není no. Hele, pojď prosím ti další tému, já tady potřebuji něco zadat, tak skoč tam na další, já vím, že další je česká, tak jednu přeskočíme, já se pak vrátím tam k tý. Tak je tu štvrtá téma Guardiola. To asi ani nemusíme nejako rozoberať. OK. Nie, pardon, je to liga. Ja to klidne prečítam, ja sa potrápim s češtinou. Guardiola hovoril o stratenej šanci. Klopp prirovnal remízu 2-2 v ligovom šlágri s Manchesterom City k boxerskému zápasu ťažkých váh. Liverpool svojho rivala neporazil 5-krát za sebou a jeho séria ligových výher sa zastavila na 10 zápasoch. Není to koniec sveta. Ten zápas mal negatíva aj pozitíva, ale stále sa držíme v reo titul, povedal kapitán Jordan Henderson. Manchester City veľa bodov nestráca. Musíme sa sústrediť na seba a keď zaváhajú, budeme tam, abychom je potrestali. To som nestihol v hlave preložiť. Budeme bojovať až do konca, uistil Henderson, ktorého tým sa stretne zo City taktiež v sobotu v semifinále anglického poháru. Hráči City si v najvyššej súťaži pripísali druhú remízu z posledných troch zápasov. Z posledných 21 duelov, ale prehrali jediný. Do konca tohto ročníku Premier League ostáva 7 kôl. Mal som po stretnutí zápas, že sme týmto výsledkom stratili šancu. Ako bychom je nechali žiť, povedal coach Guardiola. Už je to ale jedno. Vieme, čo máme dál delať a ešte není koniec. Totiž bych řekl, kdybychom vyhráli nebo prohráli, povedal španielský tréner. Cením, že to dokážem takto prekladať rovno z češtiny do slovenčiny, ale už som to závere nezvládol. Skúšenej translator, každopádne ten zápas. Kokos, víš co? No. Počkej, jedna vec trošku mimo, ale videl si Octagon Time tiskovku? Octagon Time? Aha, co veľká tříhodinová tiskovka. No, vôbec. Kámo, no tak to bys videl, že si mluvíš o tom překladateli. Jako lidi, co viděli ten Octagon, co viděli tu tiskovku, tak budou vědět moc dobře, proč mluvím o překladateli. Kámo, to byl jakože nejhorší překladatel, který jsem kdy viděl, že by překládal. Jakože, no, víš, že úplně Borec tam zandal úplně, že já si nepamatuju, tam toho bylo hrozně moc. Jednak furt vypínal jako mikrofon, vůbec nevěděl, jak má ze mnou mikrák. Ale potom tam překládal tomu týpkovi, který jde se Sivákem. Já si teďka nepamatuju jeho jméno, ale i drží titul jako v Octagonu v MMA. No a kámo, on mu tam něco překládal, ale víš, že ten, já mám pocit, že to byl Nor nebo něco takového. No a ten týpek prostě tam zadal úplně dlouhou odpověď, že prostě Sivák má dobrý kopy, ale že jdou v boxu a není jako boxer a tak. No a on tam prostě zadal jakože úplně něco jiného, řekl, že víš, ale jakože úplně mimo. A kámo, jakože celou jako Novotný z něho byl úplně hotovej, že jo. Ten tam ty vole odpadával, no, takže velko příště bys mohl být i překladatel. Já bych byl dobrý překladatel, vidíš, já dávám z češtiny rovno do slovenčiny bez toho, aby som yes. to nejako prekladal rovno, len vidím, není to koniec sveta a preložím, není to koniec sveta. Je to tak? Takže je to tak. Takže hype veľko do Octagonu, ako prekladateľ. Je to tak? Skúšenej, sympatiak, pekný. Ne, asi. Bojovnej. Talentovanej, univerzál. Dobrý hlas, good looking. Ne, asi. Very beautiful. Very beautiful.
The most beautiful. Či kokos. No a čo týka toho boja o titul Premier League, tak no zápas, no remíska, no nikomu nedala nejakú nádej, nikomu tú nádej nezobrala. Až mi tebe, každý má stále nádej, tak to povedať, ale nič nerieši prakticky, no nerozhodlo sa o titule, ako sa očakávalo. Keby jeden tým vyhral, alebo keby City vyhralo, radšej tak to poviem, bol by to náskok 4 bodov. A ja úprimne neverím, že to aj vo včerajšom Premier League podcaste rozoberali, ktorý vyjde vlastne, vyjde vo štvrtok. Mne to rozoberali tam, že jednoducho, že ak by City vyhralo, tak 4 body, že neveríme, že City dvakrát z posledných 7 kôl zaváha. Že podľa mňa Liverpool musí vyhrať všetkých 7 zápasov, aby mali titul. Jo, to sú lebo keď Liverpool raz zaváha, tak ja neverím tomu, že City zaváha raz, bude to vlastne stále také isté bodové skóre, a potom City zaváha ešte raz. Fakt tomu neverím. Že City zo 7 kôl stratia dvakrát. Raz áno. Raz áno, Liverpool ich tým pádom preskočí. Ale ja by som bol fakt hotový z toho, že dajme tomu City teraz prehrá, Liverpool vyhrá, hej, bude to teraz pred nimi, a že potom zasa to nejako, že sa to stratí. Ja fakt tomu neverím. Taky tomu neverím upřímne, no. Taky ne, no. Takže Liverpool 7 výhier, no majú čo robiť kluci. No, bude to zajímavý. No a hned další kolo hrajú z United, že jo? To sme řekli, že budeme asi streamovať, ne? To je útorok, večer. No. Jo, jedu tak. Teraz majú FA Cup, teraz majú FA Cup proti City. V sobotu. A to v sobotu som v piči. Tak nic, kurva. Tak to mi sere, že to neuvidím do piče vyjebané. Ty by si pozeral FA Cup? Tak jako, když se bude hrát ty vole Liverpool City, tak to je jasný, kámo. To je za mě nejlepší zápas na světě, Liverpool City. Je takzvané anglické El Clásico. No. Povedal jsem to dobré? Nevím. Já se vám pýtám. Jakože za mě je to prostě nejlepší zápas na světě momentálně. A je to nejzáživnější, vždycky mě to baví nejvíc. Takže jakože i když by to byl FA Cup, tak bych určitě na to koukal. A zvlášť, když je to finále, kde to budou brát vážně. To je semifinále. Jo, semifinále. No to je jedno, ale to se nebudou brát vážně. No. Protože, no, kdo je tam potom ještě? Tam je Crystal Palace a... Chelsea. Ty kokos, tak to ještě taky bude zajímavý. No. Je to pravda? Pojď, Ronska. Ronaldo vypenil doslova po prehre United plus Erik ten Hag. Cristiano Ronaldo mal po prehre Manchester United s Evertonom 0-1 vyraziť telefón z ruky priaznivca. Za nevhodnú reakciu sa ospravedlnil. Nikdy nie je ľahké vyrovnať sa s emóciami v ťažkých chvíľach, ako je tá, ktorej čelíme. Napriek tomu musíme byť úctiví a ísť príkladom všetkým mladým, ktorí milujú túto hru, napísal Ronaldo na Instagrame. V ďalších riadkoch pozval poškodeného fanúšika Evertonu na Old Trafford, aby si pozrel najbližší zápas Manchester United. Tu sa len zastavím, chudák chlapec pozerá každý zápas Evertonu a potom ho Ronaldo pozve na Old Trafford, aby videl zápas United. Čak to je za trest, to nie je odmena. Kokos. Úplne špína Ronaldo. Každopádne, výkon Manchester United bol označovaný za hanebný a bývalá opora klubu Gary Neville ju pre jednu z televízií označil za vtip. Áno. Ten Erik ten Hag sa podľa britských médií ústne dohodol na podmienka zmluvy s vedením anglického futbalového klubu Manchester United. Kontrakt bude platiť od sezóny 22-23. Myslím, že včera s tým prišiel David Ornstein. Snáď som to vyslovil správne. Kukus, David zajebal. David zajebal a Ronaldo vyjebal na telefón. No, to zaujímavý úhel pohľadu. Jo, tak Ronsek se trošku rozčil, tak on jakože není na tohle podle mě úplně zvyklý, no, že tady prohráváme s týmem, co se stupuje, ty vole. A no, trošku jako tak jako Ronskovi to určitě jako nechutná, no, tohle. No, hodně mu to asi nechutná. Hodně mu to nechutná, no. A nemyslím si, že jako v závěru kariéry tady chce bojovat o 7. místo z Wolves. Sice jsou to Portugalci, ale i tak. Mají portugalské DNA. Mají portugalský DNA, no. Je to pravda, ale asi sme vo svete futbalu videli aj horšie veci. Rieši sa to kvôli tomu, že je to akože Ronaldo. Akože, samozrejme, nebolo to vhodné. Ronaldo by mal dostať nejakú pokutu alebo niečo. Ale zase vidíme, ako Zuma kope do mačky. A vidíme nejaké rasistické veci a podobne. A to nemyslím len kvôli tomu, že je to Ronaldo, hej, že proste náš hráč, ale jednoducho, OK, rozbil telefón, tak asi mu kúpi nový, dostane pokutu a ideme ďalej, no.
Jo. Nie, tak ako... Asi jo, asi jakoby... Je to nafuknutá kauza, že prostě je to Ronaldo. Hele, je jasný, že když prostě se to stane Ronaldovi nebo Messimu, tak se takýhle věci budou řešit o to víc. No. Je to tak. Keby to byl nějaký jiný hráč, možno bychom o tom čítali jeden deň a bolo by vymenované. Tak jsem dokonce ještě viděl, že matka toho chlapca reagovala na ospravedlnění Ronalda. Takýto článok vyšel. Chápeš ma? Že prostě úplný nezmysel, len sa to snaží a nejako akože ešte viac nafúknuť a neťažili z toho média jeden deň, ale možno 3 dni. Hej. Je to tak, no. Je to niečo, co sa ako prodáva. A, A ten hák, okay, no. Toho sme minule nerozobrali, zabudli sme na to v minulom rozkecáno. Tak tam asi není moc co rozebírat, jako je to asi pozitivní a uvidíme, no, jakože... Jako je takhle, jsem rád, že přišel on, jsem rád, že nepřišel někdo jiný. No, asi tak, jakože já doufám hlavně, že dostane takový typ, prostě dostane pravomoce, aby on mohl rozhodovat o těch věcech a společně s Rangnickem v pozici sportovního ředitele, nebo ne v pozici sportovního ředitele, že prostě oni dva nějak budou mít dohled na přestupy, že tam zase nebude kontrolovat Fletcher, ty vole. A podobný, takže asi jako tak, no, ale to taky jsme to řešili v tom zápase Liverpool City, na tom streamu s Marťasem, nebo úplně na konci toho streamu. Jinak vlastně ty streamy nenecháváme záznamy. Jo. Asi vůbec. Ne. Takže jako kdo chcete vždycky, tak to jedeme jenom live, záznamy nakonec nechávat nebudem, protože... To by byl hrozný bordel na tom profilu. Právě, je tam potom z toho zmatek a kdo chce, tak se na to podívá prostě live, no. Tak a možná o to bude speciálnější, že to prostě nebudou žádný záznamy. Přesně tak. A bude to zůstávat jenom live vždycky, no. A co se týče k tomu Ten Hagovi, tak my jsme to řešili s Marťasem na tom streamu vlastně na konci, kde já jsem vlastně říkal, že jsem tomu jako hodně odevzdaný, že prostě nemám, už se těch věcí stalo tolik, že než abych se rozčiloval, tak mám k tomu velký odstup a to stejný u toho Ten Haga, hele, prostě uvidíme. Nejsem v tom teďka emočně nějak úplně zapojený, protože bych byl každý den ve stresu z toho zbytečně. No jasné, já to mám úplně rovnako. Já jsem rád, že přišel Ten Hag, aj keď prostě bude to oficiálně, já budem nadšený, povím to. Ako tak vnútorně, povím si, OK, toho jsme tu chceli, toho tu máme, ale žádné nové éry, žádné prostě věci. Už čítam jako Erik Ten Hag, že čo všetko robil v Ajaxe, také tie klasické veci, že zakázali im hento a toto, zakázali im kečup, zakázali im horčicu. Zakázali im kečup. Tak to bolo niekeď, myslím, že Gerard, keď prišiel do Aston Villa, tak to sa písalo, že zakázal kečup. Jo, to mi vždycky si vytáhnul. Takéto veci. Čo, kvôli kečupu prohrával Aston Villa. Takéto say no to ketchup. Takže takéto nejaké veci sa vždycky vytiahnú o tom manažérovi, ktoré možno sú pravdivé, ale rozprávajú sa o každom manažérovi. Hej, že dal kabinu do poriadku, koho každého kúpil, koho každého priviedol, čo všetko zmenil v tom týme, ale potom prídeš do United a aj tak všetko je úplne inak, proste prostredie úplne navírusované vírusom nejakým. Takže za to všetko je aj tak preč, takže ja žiadne očakávanie popravde od Ten Haga nemám. Ja viem, že to možno vyznie hnusne, ale jednoducho my sme už tak v prdeli, že... No čo bude, bol tu Mourinho, niečo sa vyhralo, Mourinho ukázal, že stále je víťaz, ale jednoducho nevyšlo to, bol tu Van Gaal, môžeme si z toho robiť srandu, že Luigi bol úplne najhorší v United, ale jednoducho niečo vyhral, aj to bol iba FA Cup, ale nie ani o to, ide o to, že akým bol manažérom pred tým, keď prišiel do United, bol to proste tiež víťaz a tiež zlyhal, potom tu bol DNA, Solskjaer tiež zlyhal. Takže už fakt tých kombinácií bolo strašne veľa. Boli tu úspešní manažéri, boli tu manažéri ako David Moyes, ktorí mali pokračovať v tej DNA práci Fergusona. Už tu bol fakt asi každá kombinácia, ale nejaký, poviem to v úvodzovkách, mladý tréner, ktorý hrá nejaký zaujímavý futbal. Hej, v tom, taký tu ešte asi nebol, tak poďme aj do tejto možnosti. Ale či bude úspešná, uvidíme sami a robiť nejaké teraz veci, že... Už pre toto sezónu sme boli možno prehnane optimistickí a to nás trénoval Solskjaer a boli sme hodne optimistickí, lebo proste tí hráči, ktorí tam boli, ukázalo sa, že sme boli úplne mimo a že jednoducho, a nemyslím si, že hralo až tak srdiečko,
a subjektivita, lebo vlastne aj napríklad taký Dan rozprával, že sa nás skurvene bojí, že proste Ronaldo, Sancho a títo borci prišli. Mm-hmm. Takže možno tie očakávania od nás neboli až tak prestrelené s tými posilami, ktoré prišli. To, ako to dopadlo, je už druhá vec. Mm. Ale ukázalo sa, že to asi jednoducho nestačí, takže asi jedným manažérom sa to moje nejaké očakávanie už tiež nezmenia. Jo, jo, mám to podobne. Hele, ja som vždycky takový, že ja na začiatku sezóny som hrozne nadšený a hrozne sa na všechno teším. Jo, to budem aj ja, to budem aj teraz. Ale na začiatku sezóny stopro, ale ono vždycky to vyprchá v novembri, no. Že pro nás v novembru tak jako skončí sezóna a pak sa tak jako bojuje o tú top 4, tak jako niekdy to dopadne, niekdy ne. Ve finále to že vyhre, dostane sa do top 4, pro mňa jako není úspěch, to je takový to, že OK, tak jako seš tam a další rok teda můžeš hrát normálně fotbal i v Lize mistrů, což je samozřejmě důležitý, ale úplně to asi není něco, na co bych byl prostě nadržený půl roku, že yes, budeme v top 4. No jasno. To asi jako, takže ale jako na novou sezonu se určitě těším, ale to je taky, že upřímně, kdyby už letos United nehrál žádný zápas, by mi to vůbec nevadilo. Souhlasím, asi tak. No a se těším, a já však určitě přijdu nějaké nákupy. Je veľká šanca, že príde napríklad Tielemans, že príde nejaký nový stoper, že príde, ja neviem, kto každý príde síce, ale chápeš ma, že jednoducho budem sa tešiť na novú sezónu. Posily určite prídu podľa mňa veľké, respektíve aspoň to budú nejakí zaujímaví hráči. Myslím si ja, aspoň dúfam, že nám naše nové CEO nepripraví nejaký zvrat a povie, že sme spokojní s tým, čo máme. Yes. A budeme tam vidieť ďalšiu sezónu Maguirea. Inak na to sa mega teším, že či ten hák posadí Maguirea alebo nie. To bude za mňa, by som povedal, kľúčové v tom, za koho Ronaldo budem vstupovať do zápasu. No to je taky. Ja ako, jestli Maguire bude začínať sezónu základu, tak to seru od začiatku. Tak to je ako moje... Ako pre mňa môžeme očakávať, že prvé zápasy tam bude, kámo. No. To asi to môžeme. No, to budu kúkať s jedným okem. No. Ale... Bude zaujímavé sledovať, že keď sa náhodou Maguire v novej sezóne nespamätá a bude predvádzať to, čo teraz, či proste ho posadí alebo nie. No hlavne, jestli príde nový stoper, že jo, to taky bude jako takový, že klíčový, no, alebo keď že jestli nepřijde, tak jako ono nemá zakovní, to vymíze Lindelofa, tak on je jako poloviční kripl, no to zase moc nepomůže. Však práve, že my sme si mysleli, že potrebujeme iba defenzívneho záložníka a toho stopera miesto Maguirea, ale s tým, aká je situácia v ofenzíve, však kurva, my potrebujeme možno aj 5 hráčov. A to myslím vážne. Lebo keď sa pozri na ten tým, pozri sa na ten tým, hej, v ofenzíve, Lingard, von, Martial, ten sa možno vráti zo Sevie a možno si ho tam nechá, lebo proste, no proste nebude aj možno na výber. No, pretože ho nikto chtít nebude, že? Nikto ho nebude chtít, ale jednoducho aj v tej ofenzíve nebudú možnosti, kámo. To jo, kámo, ale radšej tam hraje Elanga, který střídá ve švédský repre, než Martial. No, akože dobré, Elanga tam aj ostane, ale stále tých hráčov je tam málo, však tam ostane jeden Bruno na desku. Jeden, stačí, to hraje sa každý zápas. Jeden Rashford zľava, ktorý chce odísť, no. A jeden Sancho zprava a potom Elanga. No. A Ronaldo do útoku. Prakticky zůstane jenom Sancho s Ronaldem jako použitelný. No. Čiže jednoducho my... Sú maximálne náhradníci. Maximálne, no s takouto formou určite. Rashford totálny náhradník a chce odísť dokonca. Ronaldo... Kámo, bylo, jako kdyby za Rashforda sa dostali nejaký pekný prachy, to bylo tak let's go, bych úplne v klidu pustil. Ja teda nie. Úplne... Já jo, já. Hele, v momentě záleží za kolik, že jo, neprodávat to za 30, ale v momentě, kdy přijde Paříž nějaký 60-70, tak bych na tím vůbec nepřemýšlel. Mm-hmm. No a... Jednoducho tých ofenzívnych hráčov bude málo, bude nám chýbať druhý útočník, bude nám chýbať nejaké alternatívy na krídla, do toho stále nemáme stredného záložníka a ani stopera. A o tých bekoch radšej tiež pomlčím, lebo to je tiež jedna veľká tragédia. Jo, náš najlepší bek je Dalot. No, to hovorí za všetko. Takže, takže my zrazu zistíme, že ten tým bol pred sezónou fakt dobre vyskladaný, sme hovorili zdvojené posty, fakt chýba ten defenzívny záložník alebo niekto. Zrazu, boom, Greenwood, Lingard nedostal šancu, to tam ešte ostal, Pogba odíde, Luke Shaw hral otrasný futbal, Van Bissaka úplne zabudnutý, stopéry, Varane vždy zranený, no a jednoducho, zrazu si, že potrebuješ vymeniť 8 hráčov. Kúpime 8 hráčov? Nie. Zústane v základu jenom Sanchez s Ronaldem. No, a je zaujímavé, že bolo kopu voľných hráčov a že sa United do toho absolútne nezapojili. Podpísali sme my niekdy voľného hráča, okrem Cavaniho?
Nepamätám si. Taky si nepamatuju, no. Hm, to je dobrý point, no asi ne, no. Kokos, oni si mohli třeba po kesím, tyjo. No, no, například. Hm. Nevím, no, proč jim teď nechtějí podepsat ty hráči jako zdarma. Podle mě druhý hráč, kterého podpíšeme zdarma, bude Dybala. Ty píčo. Tak to bych měl extrémní nervy, kdyby k nám šel Dybala. Extrémní nervy. To bych byl fakt vytočený, kdyby k nám přišel. Překvapilo by to? Ne. Jsem rád. Ale jako to, že by k nám přišel Dybala a začal Maguire v základu, tak ty vole, tak mám na to asi stejnou náladu jako teď, ale hned od prvního zápasu sezóny. Já povím tak, že já bychom se z toho Dybalu jakože hukot rehotal, keby k nám přišel, myslím seriózně. No. Fakt bychom se z toho rehotal. Neodpisoval by som ho od prvého momentu. Já jo, protože na on jeho nejlepší post je na desíce a na desíce hra nebude. Já myslím tak, ale akože, vieš, nešiel by som do toho tak, že prvý západ, ani sme ho ešte nevideli a poviem, no Dybala hra. Vieš, proste akože asi by som mu nejaký priestor dal. Podľa mňa Dybala ukázal, že vie hrať futbal. Jo, ale tá realita je, že on nikdy nehrál futbal. Ja rozumiem, čo chceš povedať. Ja len vravím, že... Nikdy v živote nehrál dobře na křídle. A nikdy v živote nehrál dobře sám v útoku. Ja rozumiem. A to sú dvie možnosti, kde by mohol hrát. Ja rozumiem. Ja len proste poviem tak, že keď príde Dybala, ja sa z toho budem rehotať. Ale budem taký, že... Tak počkám si na to, že kde bude hrať, akým systémom bude a ako bude hrať. A keď proste prvé zápasy budú zlé, tak samozrejme. No nebudem z toho nadšený, kámo. Jestli k nám přijde Dybala, tak ja sa hned okamžite sázem. O čo? Že bude v píči úplne. A že to, vieš, že bude... Pokud si Bruno nezlomí na 4x nohu a celý rok nebude mimo, tak Dybala nemá šanci jako bejt dobrý. Ale však ja ten prestup nebudem chváliť, kámo. Však jasné, že nebudem. Ale jednoducho, vieš, nebudem taký, že no, že určite bude hrať zle. To ja bych tak aj byl. Budem hodnotiť, že proste nepotrebujú ho, zbytočný nákup, marketingový nákup, mohli sme ísť po niekom inom, ale zase nepoviem, že určite bude hrať zle. To, že ho nepotrebujú, a to je jednoducho fakt. Ale nebudem hodnotiť, že bude hrať zle, kámo. Tak za mňa sú veci, ktorý ako... by bol za mňa obrovský šok, kdyby to bolo inak. Jakože fakt šok. No. Kdyby hral zprava, nebo sám v útoku. On nikdy v živote nehral sám v útoku. A zpráva byl vždycky tragéd. No jasné. A jako proč v United by to mělo být jinak? No nevím. A nebo jako jediný co, tak on by mohl hrát dobře tak, že by se Bruno stáhl do středu zálohy a on by hrál desítku. Mm. To je jako jediný, ale to je takovej bullshit, že ty vole. Stahovat našeho nejlepšího hráče kvůli tomu, aby mohl hrát Dybala na svým postu, kokos, však to je úplně Rooney style. Mm. Ale bychom se z toho rehotal, přiznám se. Jako, hele, já bych z toho měl takhle, v momentě, kdyby u nás byl Dybala, tak bych to fakt, tyvo, asi, záleží, co by bylo ještě za další přestupy, ale byl by to takový první signál, že na to seru už od začátku, ale ne... Milujeme. No, ale jako měl bych z toho 100% prdel, to jako o tom žádná, ale musel bych tu sezonu ignorovat od začátku, abych nebyl nasranej. Protože já bych byl nějak extrémně vytočený, ale ty vole, udělali bychom merch, vole, Dybala, novej TikToker, vole, a... No právě. Tady bych s tím pobíhal, vole, po Praze, vole, že jsem TikToker jak Dybala. Takže jako, hele, staj, pro nás na streamy by to byla prdel, ale byl bych radši, kdyby, ty vole, já nevím, šel někam jinam, třeba. Do Interu. Kam. No, třeba, no. Já s tím souhlasím, ale vravím, že... Nebo do Barcelony, já prostě bych chtěl Dybalu v Barceloně. Mm. Barcelona bylo v Atletico Madrid, to je můj vysvětlení. Tak Atletico, to je úplný úkot. Jo, tam by byl dobrý univerzál. No. Pojďme dále, lebo máme ještě rubriku Hlas lidu. Mm-hmm. A máme už hodinku. Ronaldinho, jo, to je zase tvoje. Ne, máš jít z Ramosa. Ramos, nakonec kariéry nemyslí. Na vysoké úrovni bych chtěl hrát ještě 4 nebo 5 let, pak chci vyzkoušet něco jiného. V Paříži mám smlouvu ještě na 2 sezony a pokusím se vybojovat si prodloužení o další rok, pak uvidím. Pokud mi bude držet zdraví, bude fungovat i moje hlava. Vedle Paříže nenastupoval ani za španělskou reprezentaci, která si loni zajistila postup na světový šampionát do Kataru. Ramos by letos rád rozšířil svou bilanci za národní tým, která čítá 180 startů a 23 gólů. Bojujete za svou vlast a to je něco velkého. Jedině s národním týmem můžete bojovat o titul mistra světa, ten pocit je jedinečný.
Tak Ramos se hodně trápí zranění, tam to podle mě není jako o výkonnosti, že by na to neměl nebo tak, ale hodně ho trápí zranění a jakože poslední dva roky prakticky nehrál fotbal. Z nadsázkou. Jo, je to s nadsázkou, no ale chyběl hrozně moc. Jo, určitě ano. Takže já mu moc nevěřím, skrz to, že jako by měl být jako zase zdravej. Zároveň nevidím ani moc smysl, aby Paříž to tam prostě nějakým způsobem hrotila, no. A já na to pozerám, jemu dali trojroční kontrakt v PSG. No, asi jo. V Paříži nám smlouvu ještě na dvě sezóny. Já myslím, že to bylo to, že to nebylo takhle, že mu dávali dvouletej plus obce. No lebo z toho by jsem byl hotový, kdyby má trojročnou. Jo, já myslím, že to bylo dvouletej plus obce, no. Aha. OK, může být, nevím. Já jen z toho vyjadrení, já tě si myslím, že to je 2 plus 1, ale že proč by to bylo, že mám smlouvu ještě na dvě sezóny? Že by rátala i tuto? To asi ne. Nevím. Nevím, je to zvláštní. Je to zvláštní, až to idem vygoogliť. Každopádně, že sa tento krok samozrejme absolútne nevypláca. Plát má určite Ramos veľký. Rátali s ním asi... Pardon. Kurník šopa. Rátali s ním asi nejako, asi aj do základu s ním možno rátali. Pozerám, kontakt do 23 má iba, no. Takže kontakt do 23. Neviem. Fakt neviem, čo si od toho teraz ľubujú a čo s tým chcú robiť teda. Za mňa po sezóne sa s ním možno aj rozlúčia. Otázka, ako to vezme Leonardo a vedenie PSG, pretože tam vidíme, že hovorí sa o nejakých čistkách, veľkých odchodoch a teda na druhú stranu posledné dva zápasy všetci tí traja vpredu mali brutálne štatistiky a možno to tak trošku uspokojí to vedenie Parížanov, že jednoducho OK, tak ide to správnym smerom. Možno to zachráni Erik Pochettinovi. Aj keď vlastne tí hráči traja začali hrať dobrý futbal, všetci traja myslím, Mbappé hralo vždy, až v momente, kedy už prakticky o nič nešlo. No to jo, ale tak oni na začiatku sezóny ako byli i v lize úplne mimo, že jo? No jasné, ja len vravím, že ten záver sezóny ich možno nejako zachráni. Je to možný, no. A otázka, třeba příští rok to bude jako lepší, no. Stát se to může, neverím tomu, ale může. Či? No, jako možný to je určitě. No jasné. Tak pojď dále, či to já jdem? Jdeš. Ronaldinho, Barcelona dokáže stáhnout ztrátu na Real Madrid. Ronaldinho, který oblékal dres katalánského velkoklubu v roku 2003-2008, svého bývalého zaměstnávatele neodpisuje. Sme značení z toho, že Barca hrá opäť dobre a myslím si, že všetko je možné. Uvedlo pre Mundo Deportivo na Margo šanci na zisk titulu. Ako fanúšik verím, že im to pôjde naďalej dobre a môže nastať veľký comeback. Vychválil aj prácu bývalého spoluhráča, niekdejšieho režiséra hry Xaviho. Podľa Brazilčana vás jeho vplyv núti sledovať zápasy klubu, povedal Ronaldinho, futbalový odborník. Futbalový odborník. No a koho nazveš? Nevím. Týpek, co si dělá víc pasů. To je pravda. Ještě, že na ty zápasy necestuje tyhle s nima. Tam pokaždý vzal jiný pas. Za mě je to nereálné, ale teda budeme radí za každý comeback. Jako co? Barcelony, ne? Tak bylo by to velká věc, kdyby to comebackli. Nebola by to veľká vec? No jasne, že by to bola obrovská vec, ale za mňa to není moc ani téma teda. No ani za mňa, ale here we go. Počkaj, ja sa idem podívať. 9 bodov, 6 zápasov do kola s tým, že Real hra proti Sevii tento víkend. Sevilla bez formy. No je to 9, to není, je to 12 bodov a Barca má zápas k dobru, ale furt ešte nevyhrála, že jo? Áno, tak som to myslel. Že Barca ho ešte nevyhrala. Videli sme trápenku proti Levante napríklad, hej. No práve, že jo, tam Luke de Jong. Hej, skúšenej. Mavoj. Ligový strelec. Yes, ligový strelec. Kolik to je? 5-3, ne? Messi má už 3, nemôže mať Messi 3, tomu neverím, kámo. Tak 5-3 nebo 4-2?
Podľa mňa 4-2, ale ja pozrieme si ho. Tak ja De Jong. A ja si pamätám, že som vravel, že Messi úplne v pohode 50 kanadských bodov. Jo. Tak ako on tých asistencí má raketu, on zase dal teďka 3 asistence, že jo? 3 plus. Ne, kámo, Luke De Jong už má 6 v lize. Ty vole, a Messi má 3. Ty vole, Luke De Jong? Kokos, ty vole, mladík jeden. No ale 3 góly náskok už, Luke. No práve, to je hodne veľa. Kokos, kolik má asistencí Messi? V League One 13. Ty pič, a to je dobrý, ale ako zase. Jo, no. Tam rozprávali, že nejakých 7 asistencií a dá rekord. On má, úvodne rátam, tam bol tie zranenia, ale potom vlastne od zápasu z Nant 20.11. má 1-3, žiadnu, 1, žiadnu, 2 dní karanté, 2 zápasy karanténa, žiadnu, 1-1-1-2, žiadna, chrípka 0-3. Celkom ako, jo, ako fajno. Jako na Messiho by sme furt čekali víc, ale je to dobrý. Tak hlavne gólov, kámo. No ako gólové je to šílený, že jo? Ako, nie, ako viem, že začne sa teraz rozprávať, že Messi režisér hry, že nikdy nebol zakončovateľ, ale chuj dal 10 gólov za rok, hej. Nikdy nebol zakončovateľ a nikto v histórii nedal víc gólov. No práve, ale tak to začne. Ja viem, že možno už nedáva, akože, ale jednoducho stále by si čakal... Nehovorte, že by si nečakali 15 gólov. Nie, no, 15 plus 25. Ja som popravil, keď čakal, že to totálne zničí tú Ligue 1. Vrajím si ešte s tými spoluhráčmi. Vrajím, ty pičo, keď mám Mbappé, ja neviem, 50 kanadských bodov. Neviem, či niekedy mal 50, ale približne povedzme jo. 50, keď mám Mbappé. Jo, nehnevajte sa na mňa, tak Messi musí mať tiež 50 kanadských bodov. No, spíš víc, že jo. No, ale chápem, Mbappé má už teraz 35, má 20 gólov, 15 asistencií. Tak nečakali by ste logicky, že proste Messi to totálne prejede. No jasne, no. Kámo, Mbappé mal v sezóne 18-19 33 plus 9. Aha. Človek by fakt povedal, že však to musí v pohode Messi dorovnať. Jo. Asi nie. No, ako trojka tam bude taky. No, to asi áno. Akorát jenom jedna. Mbappé měl dvě. Mbappé měl dvě vedle sebe trojky. Je lepší. Mbappé to je kanec. Dvě trojky na jednou. Messi stihl jenom jednu trojku. Je to smutné. Další problémy Juventusu. Italská prokuratura podle gazety Dello Sport požaduje v kauze údajného falšování účetnictví 8měsíční zákaz činnosti pro českého viceprezidenta Juventusu Pavla Nedvěda. Nejtvrdší tresty žádá pro bývalého sportovního ředitele turínského klubu Fabricia Paratičiho a pro šéfy Juventusu a Neapole Andreu Anieliho a Aurelia de Laurentise. Klubům hrozí vysoké pokuty. Pro Paratičiho, který nyní působí v Tottenhamu, navrhuje prokuratura zákaz činnosti až na 16 měsíců. Pro Anieliho chtějí žalobci roční trest a pro de Laurentise 11 měsíců. Z podvodu při uvádění hodnoty hráčů v účetnictví je obžalováno zhruba 60 funkcionářů z 11 klubů, z nichž 5 je ze série A. Vedle Juventusu a Neapole se jedná také o Sampdorii Janov, FC Janov a Empoli. Jako kámo, Itálie a korupční aféry, tak to je jedna velká jízda. Jasné, tak to je mafia všetko. No, tam jsme to viděli u Diego Maradony už tehdy. Takže... No, asi k tomu nevím, prostě... Tam se děje furt jako něco, tak uvidíme, co se stane, ale jako tyhle tresty vypadají za mě dost v pohodě. Víš, že jako trest pro Paratičiho Juventus zajímat nemusí, trest pro Nedvěda, když to řeknu... My jsme to včera jinak toho Paratičiho řešili aj v tom Premier League podcastu, mali tam tuto tému a já jsem mi povedal, že kdyby ten trest dostal, tak stále Paratiči prostě pracuje v nějakom kruhu lidí. On nie je tam sám, určitě má nějakých poradců, asistentů, nevím, ľavé ruky, pravé ruky. Tak by tam išla tá pravá ruka a najprv som si povedal, že no, že Paratici zase, že má tie kontakty v Taliansku, že on priviedol Conteho, on priviedol Bentancura, Kulusovského a tak. A na druhej strane, keby dostal dištanc, tak dostal by som tú pravú ruku a on tie kontakty stále má. Že on by nemusel vystupovať nejako verejne, ale kámo, no dokáž mi situáciu, že Paratici ide na rozhovor s Contem. Hej, predstavme si, že Conte nie je manažer Tottenhamu, ale Pesa si povie, no tak ja mám teraz dištanc, jo, ale pracujem, keby pre Tottenham, hej, že vyslali ma tu ako
nejakého, poviem to, vyjednávača, veď poď ku nám, ja tam prídem za pol roka a jo. Budem tam šep... No a dokáž mi, že proste paratyčí na, na tej káve, na tom obede, alebo doma cez internet, cez Zoomko, jo. Sa s niekým bavil a vyjednával nejaký biznis. Však to je nedokázateľné. Však on povie, no však on je Talian, ja som Talian, že kamaráte, stretneme sa na káve. Alebo my si zavolali spolu cez Zoom. No jasný, to by ho vyloženie ten druhej musel natočiť. No, napríklad. A to proč by to niekto dělal? Ale on stále má proste, on tie nitky bude ťahať, či bude proste niekoho ťahať, čo bude pred ním v Tottenhame, ale stále proste tie kontakty, tá väzba na ten talianský futbal tam je veľká. Takže tam pre mňa je ťažko dokázateľné, že by Paratici teraz že 16 mesiacov nemal vplyv na fungovanie v Tottenhame. Tomu neverím. Taky je to jako těžko dokázatelný a hlavně já jsem čekal, že když bude takovýhle falšování, takže budou spíš tresty pro klub, že jo? No. Protože on to určitě nefalšoval kvůli tomu, že on by to chtěl, ale dělal to pro klub, že jo? Tak já jsem spíš čekal, že bude nějaký odečty budou a podobné věci. Mm. To je jako víš, že tak ty tresty pro ty lidi tam, nevím, jako furt já, jako mě by dával větší smysl jako teda nějaký odečet bodů, záleží za to, jak moc to bylo vážný a tak dále, ale tyhle tresty jenom pro lidi a hlavně všechny ty tresty jsou jako do 2 let, tak mi to přijde hodně mírný. Já nevím, jak moc to mohlo ovlivnit a tak dále. Já do těchto věcí nevidím, ale přijde mi to teda hodně mírný. Mm-hmm. Tak já už jsem čítal nějaké špekulace, že nějaké prestupy by mohly být nějako sankcionované, ale to nevím, představit, čo všetko sa pod tým, akože, čo sa deje, lebo hej, tam sa hovorí, že s hodnotami hráčov, tak mne vždycky napadne tá výmena Artur Pjanic. Jo. Hej, ale neviem, čo ešte iné, ale toto mi tak dáva takú jediný ten zmysel, ale tak to vie, že ja neviem, keď nejaký Janov nadhodnotí hráča o 2 milióny alebo o 3, hej, a ten hráč, neviem, stojí 3 a oni ho predajú za 6, hej, nadhodnotia to, tak OK, je to tiež nadhodnotenie o 100%, ale je to z 3 na 6, to si nevšimneš. Ale Artura zo 40 na 80 si všimneš. No to 100%. Hej, ale zas pomer je to rovnaký, čiže aj ten Janov a tieto týmy, hej, keď to nadhodnotia o 100%, tak asi si to oni všimnú, pre nás ako pre fanúšikov to nie je tak viditeľné. No. Přesne, a hlavne v Itálii sú ty výmieny hodne ako častý. Že, kdy si videl naposledy, že by si niekto v Anglii vymienil hráče? V Anglii Sanchez Mkhitaryan je asi taká jediná výmena. No, ale v Itálii každý rok niekto niekoho mení, že jo? No práve. Aj keď to možno nie je nejaký vyslovený swap deal, ale vidíš proste, že príde z Atalanty niekto do Juventusu a z Juventusu keď niekto do Atalanty, prebo dvoch dní, vieš. Přesne. Tak ako on ani Artur za Pjaniče nebyl vyložený swap deal. Byly to proste, když to vemeš, také dva nezávislí přestupy. No hej, pravda. No. Samozrejme ve finále bylo to napojené na sebe a bez sebe by se ty přestupy nestaly, ale... Tak to by dal nejak... 80 za Pjaniče, hej, ako sorry. Hmm. Bylo hodne zvláštny. Hodne zvláštny. Hmm. Takže... Je to jazda. Proste Taliansko. Je to tak, Taliani jedou bomby. Ale jejich liga mě baví. To áno. Bayern popiera správy o odchode Lewandowského. Športový riaditeľ futbalového Bayernu Mníchov Oliver Kahn označil špekulácie o odchode hviezdneho kanoniera za nezmysel. Reagoval tak na správy z poľských médií, ktoré tento týždeň informovali o údajnej dohode útočníka so španielskou Barsou. Očividne prebieha nejaká súťaž o to, kto dokáže povedať a Robertovi Lewandowskom najväčší nezmysel, sorry. Uvidel Kahn po útorkovej domácej remíze Mníchovčanov so španielským Villarrealom, ktorá znamenala ich koniec vo štvrťfinále Ligy majstrov. Situácia ohľadom Poliakovej budúcnosti je už dlhšie obdobie veľkou mediálnou témou. Tento trend podporil aj samotný hráč, ktorého minulý mesiac prekvapila informácia o tom, že s ním chce jeho súčasný zamestnávateľ predĺžiť zmluvu. Tak vypadnutie Bayernu Mníchov určite podporí tieto špekulácie. Jednoznačne. No. Jednoznačne. Otázka je, spomína sa hlavne Barsa. Mm-hmm. Pri všetkej úcte, hoci má Leva stále ročný kontrakt, Barsa bude potrebovať minimálne 100 miliónov, alebo 80, poviem. Mm-hmm. Myslím si, aspoň ja teda. Jo, to je prostě úplně nereálný. To se prostě ten přestup se nestane, dokud Levovi neskončí smlouva. Podle mě to je úplně mimo. A Leva má kontrakt na 25 v Bayerně. Tak aj keby šiel dole, že chce silou mocou hrát za tu Barsu,
Tak stále potrebuje Barca podľa mňa minimálne 120 miliónov na ten prestup. Plus odmena pre agenta, pre Lewandowského a teda. Myslím si ja. A vidíme Laportu rozprávať, že nedokážu podpísať Haalanda, že nemôžu robiť prestup, ktorý by ohrozil ich financie a teda a teda a teda. Čiže ak nerátame s tým, že dôjde k nejakej k zásadnému zníženiu prestupovej čiastky u Lewandowského, tak nie je možné, aby Barca kúpila Levu. To není možný, pretože Bayern ho ani neprodá. No, to je ďalšia vec. A nenabídneš 100 mega za hráči, ktorý mu je 34. No, ale vravím, že keby došlo, že áno, že teraz tak pustíme Levu, lebo neviem, chceme ho pustiť, nedáva to zmysel. Tak keby ho pustili za 60, tak to už je brutálny drop, aby to by strašne pod cenu. A to neudelaj ani. To by nemali, to no práve, no neviem, ja to tak akože uvažujem, že kedy jedine, že fakt nejakú Bayern by sa musel proste pomiatnúť. No spíš to by Leva musel říct, že za Bayern už nechce nikdy nastoupit. A vyslovene si to totálne vytrucovať. Což proste by bol blázen, kdyby to udělal. No a keby si chcel vytrucovať, tak stále Barca tie prachy nemá. No jasne, no. Ale ako City je má, United je má. No áno, ale my sa bavíme o tej Barce teda hlavne. Jo, jo, Paříž je má, takže ako ono, ale kámo, nikto podľa mňa za Levu nedá 100 mega, když mu za rok končí kontrakt a je mu 34. Ja si to tiež myslím. 33. To je podľa mňa akože, ja si stejně myslím, že sa dohodne s Bayernem na prodloužení. Že tohle je proste celý jenom hra skrz jako plat a skrz to, že chce dlouhodobější smlouvu. Ja si myslím, že nie. Co si myslíš, že ne? Môže mu vypršiť kontrakt. Myslíš? Aha. OK. Je celý život v nemeckej lige. Možno to pojme tak, že chcem byť ultimátnou legendou Bayernu Mníchov, čo aj tak teraz je. Aha. Ale možno, neviem, celý život v nemeckej lige, na vrchole svojich síl, stále patrí do top 3 najlepších hráčov na svete, alebo top 2. Uh-huh. A kto vie, možno nejaká nová výzva, dva ročiky ešte niekde pohrať s tým jeho herným štýlom a tak, prečo nie? Mhm. Uh-huh. Hmm? Jako, hele, na staré kolena niečo nové skúsiť? Proč ne? Jako, ale až potom, co mu skončí smlouva, že ešte rok v Bayernu dá. To vidím ja ako najreálnejší scenár. A akorát ešte jedna vec. Kolik mu chybí do toho Gerarda Millera? To je dosť jako podstatný. Gerda Millera, ty Gerarda. Jo, Gerda, no. Gerard Miller. Zvyklý od Stevieho, ty vole. No, ale Gerd neklouzal. Dokážeš to tam nejak vyto. A čo konkrétne hľadáme? Najlepší strelec čoho? Ale... Bayernu Mníchov, Bundesligy? No, ale... Keď zaskočil, nie? Miller... Cože? No, ako proste ve všem ho překoná. Takže Jú, Bundesliga top scorers. To už ho překonal. Bundesliga top scorers all time. No, som na stránke bundesliga.com. Je to článok z 5 dní dozadu, takže by malo by to byť aktuálne. Gerd Müller má 365 gólov. Ano. A druhý Lewandowski má 309. Tak toho proste prekonáš, jo? No, keď tam ostane 2 roky, tak... No, keď tam ostane rok, tak no. Niekámo. No, tak za rok ne, ale to je práve to, že ako... To iba v Bundeslige. Iba v Bundeslige. No. Aj. A to on ho podľa mňa kámo prekoná za... Jako kdyby úplně se zmagořil, tak... No, kámo, za rok nie. Za rok dal to tých 40. Ne, to asi ne. Ale tak furt teďka ještě máš, kámo, tak on teďka ztrácí kolik, jsi říkal? 360 versus 309? 365 versus 309. No, tak to není zase tak moc, jako když si veme, že ještě furt běží tahle sezóna. Kámo, je to 56 gólů. No, 56 gólů, ale on to by musel dát 40 za rok, že jo? V ďalšej sezóně. No... No, a dal teďka, 40 za sezónu. Ešte 16, 40 no. Za sezónu dal. A ešte 16 by potreboval tých 17 zápasov. A potom by odišiel zdarma. To no ale je to reálny, kámo. Je 16 gólov za... Kámo, on nemá ani 7 zápasov tejto sezóny. On už končia ligu, kámo. Tam sú 4 kola. Píči, no tak to není asi moc reálny, no. Keď no a co, když Miller dá 45? Nebo takhle, jinak to řeknu. Kdyby v Bayernu zůstal deal, takhle, smlouvu má do 23, kdyby zůstal do 24, tak to 100 pro překoná. To je jasné. A to by byl škandál, keby nie. No kámo, a to může být ale obrovská motivace pro něj.
No môže, ale tým pádom musí... rekord a byť nejlepší strelec v histórii Bundesligy. No to môže, samozrejme môže. Toto ja osobne bych v žádným prípade neodcházal teda. Až tak? No, v žádným prípade, tak ty vole, tohle je vec, na ktorou si tie... To budeš navždycky v těch historkách. Vem si, že já jsem v životě neviděl hrát Gerda Millera a bavíme se o něm relativně dost. No jasně, tak to je prostě bombardér. No jasně, ale bavíme se o něm, protože Lewandowski to může překonat. A když za 20 let třeba někdo bude chtít překonat nebo bude mít šanci překonat rekord Lewandowského, tak třeba na levu už se v úvozovkách jako zapomene, ale víš, jak bude furt aktuální, protože on bude držet toho rekordu, už to nebude Gerd Müller. Mm. Takže za mě, jako já bych určitě zůstal, ale jakože asi jenom rok, víš, že to prodloužení o rok by mi dávalo smysl překonat ten rekord a potom si jít zkusit někam jinam. No. Mm, myslíš, že bude si Bayern dávat mu roční kontrakt? To je otázka, no. Ale myslím si, že kdyby řekl, hele, buď rok nebo nic, tak mu ho daj, no. To je otázka, že? My nevíme, čo bude další sezónu. Hej, možno ten roční kontrakt bude pre Bayern výhodný, že Leva začne upadať. Hej. Jo. Možno si to poseru tým ročným kontraktom, že jedna plus opcia je pre nich asi najlepšie riešenie. To jo, ale do toho Leva nepôjde. V žiadnym prípade Leva nepôjde, kámo, jedna plus opce proste, že jo, to je... No on nepôjde, no ale to je o tom, jak sa o tom bavíme. Keď bude chcieť už ostať v Bayerne, bude chcieť určite dvojročný kontrakt. Jo. To je jasné. Ale čo keď, ale zas, myslíš, že by to bolo také, že prekonám rekord a odídem? Že podpíšem roční kontrakt. Víš, lebo on tiež, čo keď ten rekord neprekoná, čo keď sa mu niečo stane, zraní sa, dropne mu forma a on skončí v Bayerne bez kontraktu. Mm. Čiže podľa mňa to je také, že buď prekonám rekord, ostanem navždy v Bayerne, alebo dobre, možno si pôjdem na rok zakopať do Legie niekde, alebo proste odídem na rok bez kontraktu. Za mňa iný scenár nie je, lebo on sám do ročného kontraktu, lenže by prekonal rekord, je z jeho strany risk, obrovský risk. To je, no. Nevidím. Odíde zdarma, neprekoná rekord. Na to môže vysrať. Co by si udělal ty? Ja to často dám také tie srdiečka, že ostať v klube ako legenda vytlieskať štadióna tak. Takže možno by som zvolil to. Na druhej strane proste celý život dá sa povedať hráš iba v tej Bundeslige a možno ťa láka nejaký rok, dva si zahrať na top úrovni v nejakom inom týme a vidieť trošku svet, keď to tam takto povedať. Ja bych byl teda ako all the way zústať v Bayernu díky tomu, nebo kvôli tomu, že môže překonat ten rekord. Samozrejme ten nejlepší úplne nejlepší ze všeho by bylo, kdyby to prostě překonal v příští sezóně a odešel. To je nemožné, kámo. No je to nemožné, ale tak stejně tak bylo nemožné dát těch 40 gólů a dal to. Ale kámo, dobré, bylo to nemožné dát 40. Kámo, a teda by musel dát 55, by musel. Kámo, 55 gólů. Ale tak to neznamená, že do konce téhle sezóny on nic nedá. On musí dát 56 a má letos 7 zápasů a příští nemá rok... 7, kámo, má už iba 5 zápasů. No dobrý, tak 5, tak ale co ty víš, kolik dá gólů? Však předtím vole mu chyběli, dal za 3 zápasů 8 gólů nebo kolik, když mu to chybělo, že jo? A ty si myslíš, že tých 5 zápasov pri tejto forme dá Leva akože 10 gólov? Aj 10 je málo, kam, aký dá 10, hej, že by sa dostal na úroveň, teda, že by mal, dobre, povedeme 11 gólov, aby sa to lepšie počítalo, tak by mal 320, hej, keby dá za 5 zápasov 11 gólov, by mal 320 a stále bude chýbať 45. No, ako je to... Už 40 proste bolo také, že čo ti práši 40 gólov. Jo, to jo. A ešte to navýšiť na 45-ku. Pre mňa to je nemožné. Nemožné. Už tých 11. Kamu, neverím, že dá Leva 11 gólov do konca sezóny. Jako je to málo pravdepodobný. To musím říct, že to také, no. Potrebuješ na to dve sezóny plus týchto 5 zápasov. Mhm. Jo, no... Asi jo, no. Ako ja by som to prial Levovi, že by to prekonal, ale kámo, to by bol tak obdivuhodný rok v podaní Levu, že to ako nehľať sa na mňa, ale to by bolo úplne, že rok Roberta Levanovského. Je to tak. Kluku, poď další téma. Ja teďka, prosím. Čarou teďka tady. Čakaj, desiatka. Payet.
Proč sem kvôli Marseille odmítil Manchester United? No, páne Bože. Francúz v roku 2017 odišiel do Marseille, pričom do tej doby 2 roky obliekal dres londýnskeho West Ham United, kde podával vynikajúce výkony. Keď odchádzal do Ligue 1, mal možnosť prestúpiť do Manchester United. Teraz o tom 35-ročný veterán promluvil. Nie som niekto, kto by ľutoval svojich rozhodnutí. Urobil som rozhodnutie, ktoré nesúviselo iba s futbalom, ale aj s rodinou. Preto som sa rozhodol vrátiť do Marseille, povedal Payet. Boli tam ponuky z iných klubov, veľkých klubov. Chcel ma Manchester United, ale aj ďalšie týmy. Bolo to ale súkromné rozhodnutie. Myslím si, že to bol, čo sa rodiny týka, najlepší krok, dodal. Takže u nás odmieta aj Payet, 30-ročný, alebo 31-ročný. Asi chvála Bohu. Payet bol Bůh. Kámo, chcel by si ho United. Teď už ne, ale v tú dobu, když byl ve West Hamu, tak jednoznačne jo. No, tak tedy áno, ale kámo. Kámo, to by bylo úplne, to by bylo jak Bruno. Old way Bruno. Hoci Payet dáva strašné bomby za to Marseille, neviem, že nie. To je ako... Je to dávno už proste, nemá zmysel. Jo, to je ako jo, no. Futbal má vlastný Netflix. FIFA spustila v útorok bezplatnú streamovaciu platformu FIFA Plus. Ešte tomto roku ponúkne 40 000 live prenosov. No chudáci, pozrite sa na to. Opäť nebudú mať peniaze. Na výber bude zo širokého spektra lig vrátane mužských, ženských i mládežnických súťaží. Okrem toho bude k dispozícii aj bohatý archív. V ňom je možné pozrieť si každý zápas majstrovstiev sveta, ktorý bol nasnímaný kamerou. Na FIFA Plus sa dajú nájsť aj dokumenty o súčasných a bývalých futbalových hviezdach. FIFA Plus obsahuje aj dátové centrum so štatistikami zo zápasov a sekciu s denne aktualizovanými správami. Platforma bude na začiatku k dispozícii v angličtine, francúzštine, španielčine a portugalčine. Každopádne tento krok oceňujeme. No. Či? Why not? Sem pro. Mne sa i líbí, jakým spôsobom jakoby byly udělané ty dokumenty. Tak já bych třeba uvítal i víc takovýchhle dokumentů. Mhm. Víš, jak byly na Amazonu? Myslím, že to bylo na Amazonu. Já jsem neviděl ani jeden tento Amazon dokument. Fakt? Ani jeden. Kámo, tak ten Tottenham mě třeba mega bavil. Já jsem viděl Tottenham a Manchester City teda. A oba mě jako mega bavili. Neviděl a Tottenham asi víc, ale to bylo kvůli tomu, že já prostě miluju Mourinho, že jo. Takže, ale i ten o City, jako trošku se podívat na toho Guardiolu, jako fakt to hodně zajímavý, no. Jako byl tam obrovský rozdíl, že když jsi viděl, co vysvětloval Guardiola a co vysvětloval Mourinho, tak si připadal, jak prostě úplně v jiném světě. Víš, že Guardiola tam šel do totálních detailů a Mourinho jenom, no tak hlavně dneska makejte, kluci. Jako trošku to přeháním, ale o moc ne, jako. Zase otázka, co moc tam chtěli ukázat, že jo. Ale když jsem viděl Guardiolu, jako jak tam ječí prostě. Mm-hmm. Versus právě ta Mourka, tak jako, no bylo to zajímavý, no. Poď ďalej asi. Ja fakt som tie dokumenty nevidel absolútne. Yes, okay. Vôbec, ja sa tomu vôbec neviem vyjadriť. Ja som posledný futbalový dokument, ktorý videl, tak bol ten o Sunderlande na Netflixe. Tak to bolo ako úplný extrém, ako tam vôbec nevedeli, co ďalej. To som si ale užil. To bolo ako chaos natočený. To bolo tak, jak som si říkal, že takhle to v žiadnym prípade nemôže dít, tak presne tak sa to tam dialo. A to ma presvedčilo o tom, že sa to tak deje. Jo. To bylo vždycky, jak my jsme se vždycky bavili v těch podcastech, že některé týmy jsou fakt extrémně v píči a že ani není možný, aby ty lidi byli tak mimo. A pak, když jsem to tam viděl, jak tam honí na ten poslední den toho přestupáku někoho, aby někdo přišel, tak jenom ty píčo. Zkušeně. No, hodně zkušeně. Jako. Kokos. No, ty tu Slávy? No, ono to vidí už po. Co po? No, tento podcast vyjde v piatok alebo sobotu a už Slávia budeme aha, vedieť. Aha, tak poďme, jo, tak, no, tak Slávia proste hraje s Feyenoordem, ale nahráme to ve štvrtek. Vlastne dneska hrá prvý zápas 3-3. Dneska hrajú, no. A vlastne tento príspevok je o tom, že dneska sa hrá, ale vlastne vy to budete počuť, keď už bude dohrané a vieke, či Slávia postúpila alebo no, nie. No. Takže keď sa dúfame, že postúpili proste. A jo. Budú sa na ten zápas teda asi koukať. Kokos, ja som vôbec nežil, že hrajú do piče, nevadí. Ale budu se na to koukat, no, teda. Jo, zkušeně. Hashtag. Nebo jako spíš v kolik to hrajou? Myslím, že klasika v 9, alebo kedy. Ne.
to je konferenční liga vlastně. V 9, no tak to neuvidím. Píči. A co to je Evropská liga? Tak nic. Hele, tak pojď Hlas lidu. Takže ideme Hlas lidu. Ja mám tu už aj nejaké správy vyškrtané, čo tu proste boli. Fakt boli topky. Ideme kde od spodu. Začneme nejakými klasikami. Ty pičo, to je to strašne veľa. Takže pýtali sme sa, prečo Bayern Mníchov vypadol s Villarrealom v Lige majstrov. Takže opäť musím nájsť nejaké také výhovorky typické. Pretože chceli mať DNA Juventusu. Kluci, vole, hodne zabojovali. Tak ja súhlasím, že Juventus je najlepšie vegejný klub. No práve, ako Juventus a Bayern to sú dva nejlíbené kluby vlastne. To tam niekto říkal v tom studiu, ne? No jasné. Ale Juventus jasne vedie. Ne, tak to Juventus je ako lepší, no. To je ako Juve, tam sú ako veľký jezdci. To je tak. Pretože Tomik Miller neřekl vtip na povzbuzení. Kámo, Tomik Miller je nejvyšší jezdec. Ty, ale toto je nejako rozpísané, ale vidím tam už Ronalda. Takže, no. Kvôli Ronaldovi. On, ako všetci vieme, hrával za Real Madrid, ktorý je zo Španielska, odkiaľ je Villarreal. A tak to by práve mňa obsmíť Villarreal. No práve, tak zjavne nie. Ale tak vieme, že Ronaldo zase znásilňoval Bayern Mníchov pravidelne. No, to je pravda. Takže tam sa možno z toho DNA odštiepila tá dobrá stránka, vieš. Nie tak, takhle. Tak to možno bolo. Pretože nebyl Pavard na wingbackovi. Pavard, to je náš wingback, ty vole, ten píčo, ten Pavard závodník tam beha s tým míčem. Jaj. Počkaj, to musím rozkliknúť. Chybí im líder Harry. Ať už na penalty a bezchybnú hru Maguire, nebo Harry, líder na trofeje Kane. Sú úplne pičoviny, ale ako je cením. Čo, líder na trofeje. No. Čakaj, jako môžu ja jedno? Jasné. Zakiaľ nájdem niečo. Jo, hele, za mne... jsem to jako nečekal, ale jako důvod, proč Bayern vypad, je za mě jasný. No. Velko, dovedeš si tipnout, jaký to je důvod? Já vím. Víš, jo? No jasné. Tak řekneme jméno toho člověka, který za to může. Na 3-2-1 teď, jo? Dobré. Ne, jenom na 2-1 teď. 2-1 teď, my trojku nepoužíváme. Ne, nepoužíváme trojku. Takže, a jenom to jméno, čistě příjmení, ne jméno, jo? Počkej, příjmení na priezvisko. Jo, priezvisko. Tak dej. Okay. 2-1 Sané. Sané! Kukos, proč to neřek, kurva? To je to, že budeš 2-1 teď? 2-1 no, tak bez teď, tak na teď už je to jméno, že jo? Kurva, tak to jsme dojebali. Jsme špinavci. No, jestli budeš 2-1 teď Sané. Aha, no, okej, okay, no nevadí. Tak příště víme. Příště víme. Příště víme, každopádně Sané ten tam jako byl klíčový, že prostě to je vždycky velký zápas a on prostě na to nemá. To měl by si vzít příklad z Komana, který rozhodl finále Ligy mistrů. Koman hrál v základě vlastně? Nevím vůbec. Ale jako podle mě ne, že jinak by neprohráli. To je pravda. To je jako kdyby hrál Koman v základu, tak to hlavou rozhodne určitě. Počkej, já už se koukám. Nemajú radi číslo 5 a chcú vytvoriť skúšenou šestku. Ježiši Kriste. Skúšená šestka. Kámo, počkej. Aha, ty vole. Tak počkej, máme Zádrhel, jenom sa k tomu vracím. Máme menší Zádrhel v tomhle, protože Koman hral v základu. Tak to neviem, co sa stalo. Tak to ani neviem. Jako hodně se divím, že to jako Koman nerozhodl, protože ten je jako hodně chválený a v takovémhle klíčovém zápase to on, to je jeho, ty klíčové zápasy. To on je specialista na klíčový zápasy. Jak Havertz na finále.
Havertz je specialista na finále a Coman je specialista na klíčový zápasy. To z úst fanoušků Bayernu slyšíme neustále. Dost mě teda jako Sané, to, že se neprosadil Sané, to mě vůbec nepřekvapilo, on vždycky jako selže v ty klíčové momenty. Ale u toho Comana, to jsem až šokovaný, že nerozhod. Já těž, kámo. Úplně. Jediný důvod, proč možná nerozhod, tak bylo to, že Pavard nebyl na wingbackovi a nemohl mu to centrovat na hlavu. To je dobrý důvod. To je tak, protože víš co, zprávo mu to mohl centrovat jenom Sané a tam bylo jasný, že on to nenacentruje, protože ten prostě selže vždycky v tyhle momenty. To je pravda. No. Asi tolko, no. Jako jo, ale ten Coman, to je pro mě teda velký šok, že byl v základu a Bayern přesto nevyhrál. A dokonce, jako Coman prostě nemá ani asistenci, no. Prostě Tomík Miller asistoval. Ale pro mě zase Coman má nízký plat. Tak není motivovaný. Či? No, jo, je to tak. Prostě Coman a plat to prostě, no. Je to tak, prostě Coman, prostě kdyby mu dali větší plat, měli by mu dát více jak Lewandowski. Rozhod Lewandowski v finále Ligy mistrů? Ne. No? Tak proč má větší plat jak Coman, který rozhoduje ty klíčové zápasy? Nerozumím tomu. Kokos, dribluje tam neustále, jo, prostě je jakoby prostě elitní křídelník, prostě strčí tady Saného do kapsy. A z jeho jako famozníma 4 asistencema za 2 roky nechápu, proč jako nemá větší plat. Skandál za mě tohle. Je. Cením toto. Chtějí vystoupit do zkušené pětky. Cením slovičko vystoupit. Nebo to... Vystoupit? No tak jo. Do zkušené pětky se nevstupuje, tam se vystupuje. Jo, takhle. Ale tak nemůžeš z ní vystoupit, když z ní nejsi, že jo? Ale nie, ty nechápeš? Ne. To je ako keby, že vystúpiť alebo zostúpiť. Lebo do skúšenej peťky nemôžeš postúpiť. Aha, chápu asi. Lebo skúšená peťka je proste akože to najhoršie, čo svet ponúka. No to není, to je Watfordská univerzita. No hej, ale keď nie si v skúšenej peťke. Lebo to je ako keby, normálny futbol je prvá liga. A skúšená peťka je druhá liga. Okay. Tak tam musíš iba zostúpiť. Jo, a proč tam bylo, že vystoupit? Nevím, proč to bylo vystoupit, ale to je jak opak vstoupí, tak vystoupí. Do skutečné peťky nevstoupíš, ale vystoupíš. Kokos. To je až moc náročný asi. Ale cením, že to akože vytiahol. No. Mm-hmm. Čkaj, máme tu niečo na Lewandowského. Áno. Za to môže Lewandowský. Má delať niečo do hry a nejen čekať ve vápne. Doklepáváš míču. Jo, doklepáváš, tam jednou mu to tam přihrá Miller, tak to tam doklep zase z metru, že jo. Tu máme nějakou ofenzívu na Štěpána, protože Štěpán nebyl dlouho na streamu či podcastu. Aha. Karma. Mm. Je to tak. Jako úderná dvojice Štěpán a Coman, ta nám chybí. Je to pravda, to je najúdernější dvojice po úderné dvojici Vilko a Práža. No a hned jako za ním je prostě Štěpán s Comanem. A třetí je tento. Sané a Salah. Sané a Salah. No jasně. A pak je Diaz Donnarumou. Diaz by to dal a Donnaruma by to měl. Jo. No, to je dobrá. Protože Nagelsmann byl jediný, kdo dával pozor na Rangnickových hodinách o futbale. Ježiši Krista. No, Rangnick jako zajímavý, no. Nagelsmann, no, ty vole. Tak to je, protože tam vole spolu takýhle ty talentovaný mladý kluky, víš, jakože Nagelsmanna a tak, vole. Kdyby to radši trénoval, no mé někdo zkušenej, třeba Neuer, tak by mohli dál. Jinak cením, že do tohto nám začali chodit básničky, prečítám prvou. Ano. Alebo také rýmovačky. Kde bolo, tam bolo, narodil sa Sané a rozprávky Bayernu v Lige majstrov bolo koniec. Takže chvilka poezie. Je to chvilka poezie. Teraz ideme od chvilky poezie trošku opäť preč, ale my sa k nej ešte vrátime. Áno. Lebo si myslel, že Katka Knechtová nakoniec nebude spievať o polčasovej pauze vo finále, tak sa im tam ani neoplatí ísť. No, to tak môže byť, pretože proste Katka je veľký tahák pro všechny nemecký fanoušky. Je to pravda. Taká Katka v Nemecku urobila kariéru. Kámo, mega. A když si představíš, že by tam přijeli ještě Francouzi kvůli Comanovi, tak to by byla úplná jízda. Hotová diskotéka.
Kokos, Francouzi od Komana. Víš, jak jezdí Keita na Octagon, jak si tam bere Belgičany? Jo. No, tak Koman takhle jezdí a bere tam Francouze. No to tak skandovali, když dal góla. Je to pravda. Mám to akože úplný komentár. Neviem, či... moc často neskandujú. Neviem, či to nejako rozvedieme, ale no. Je to úplný odkundes. Neviem, čo ty chce chlapec povedať, ale možno je to nejaká tajná šifra a akože rozlúštime ju. OK. Pretože bagr bagruje. To ja asi nerozlúštim, ale poď, ty si rozlúštíš. Rozlúštime tento kód. Dávam ti slovo. Skúste je rozluštiť v komentářích tenhle kód, uvidíme. Tak Villarreal akože dosť bránil, stávali tam tie základy. A tie základy toho múru boli dosť silné, by som povedal. A keby nemali bager, tak jednoducho by také hlboké základy nedokázali vykopať za tak krátky čas. Aha, takže Albiol je bagrista. No, Albiol vlastne vybagroval, zvyšok to tam vlastne nalial ten betón, postavili múr, tí zedníci. A keby vlastne nemali nemali ten bager, tak jednoducho ten múr by nebol tak hlboký a jednoducho Leva by tam čukol tú loptu a tú zeď a spadla by. Ale zeď mala veľké základy, takže silné základy, takže jo. Ten Danjuma s tú helmou tam. A Foyt, víš, tam přijel z karnevalu, ty vole, z Brazílie. Kokos, Argentínec jeden. Takže a hned do práce rovnou, víš, že nečekal žádný, že pondělí ještě oddych, hned tam letěl. Je to pravda, hledám už nějaké dalšie. Pojď. Ty také dlhší mám uložené, tam byly fakt od kundesy riadne. To je trochu něco pre fanoušikov, pojem to, staršej hudby, ale ono je to vtipné, len já si tomu veľa za ním bude chápať. Bayern je zvyklý poslúchať klasickú hudbu. No a Emery na ne nastrčí žlutou ponorku od Beatles. To je vlastne, či album, alebo pesnička od Beatles, sa volá Yellow Submarine, teda žlutá ponorka. Cením humor proste. Úlet. Cením humor. Tak cením, kto to napsal? Tohle je hodne dobrý. Jakub Steiner. Kokos, Jakub Steiner. Kokos Steiner, ten hral v tom, ne? V Liberci, takej plešatej. Ty si odborník na Českú ligu. No to je pravda, nejsem. Já nevím, jestli to hral Steiner, ale jo, hral Steiner. No jo, Steiner, takže nevíme, jestli to má nějakou jako spojitost, ale prostě každý pak chválíme. Němci prostě tak je to pijánko, víš, Vivaldi a tyto věci. Je to tak. Klaviristi, no to je jedno. No, Emery tam začne křičet jak Beatles. Good evening. Good evening. Ty jsi zraštěl na Ronalda. Čakaj, tu je niečo z... Pretože v sobie aktuálne vôbec nemají to nemecké srdce, co v nich hožívalo treba v roce 2020. Hožívalo. Je to tak, no. Proste chybí im Kroos, Schweinsteiger a tak. Je to pravda. Proste chybí im takýto nemecký DNA. Teďka tam behají takoví ty žoldáci, akoby, jako ví, že různý Němci třeba, jako Sané, žoldák jeden. Víš, že chybí mu to německý DMA, když tam dávají toho německého Saného. Když tam dávají prostě Francouze Komana, tak tento DNA krásně udržuje, tam je to jiný. Ale jsou hráči, kteří to prostě kazí, víš, přijde tam Angličan, fejkovej Němec. To prostě jako... To prostě kazí, tam je jasně vidět, že tam chybí taky ty typický Němci jako Kroos, Schweinsteiger nebo Koman. Změnit tvoj názor se pokusil jiný fanoušik. Pretože je v klube už príliš veľa Francúzov a príchod Upamecana už narušil nemeckú DNA tohto manšaftu. Tak to je iný pohľad. Jako ja ve Francúzech problém nevidím. Tam proste jejich četu vede Coman, takže tam nemôže byť problém. To 100%. S tímhle zásadne nesouhlasím a myslím si, že jako spochybňovať jako cokoliv, co se týče Comana, je za mňa naprostý skandál a normálne bych to přirovnal k tomu, že prostě lidi, co spochybňujú Komana, by sa ani neměli obecně vyjadřovat k fotbalu. To je jako prostě, tak to vidím já. Nechcú to vidíš ty teda. Já to vidím skoro, že jednoducho Sané a títo Němci ničia DNA. No, jasně. Asi takto. Nechcú podporovat Superligu a preto nechali menší klub postúpiť, lebo preto je Liga majstrov magická. Aha, takže příběhy takhle. Příběhy, na srdíčka to hrajú.
Jole. Hashtag na velká. Mm. To tak, no. Takže Bayern prostě jede prostě takhle, no. Cením moju kamošku, ktorá sa opýtala, či ľahšia otázka by tu nebola. Hodne cením. No, menuje sa Katka? Nie, nemenuje sa. No, škoda. Keď sa menovala Katka, tak už tam spíva. Tam spívala v otázkach. Tyjo, tak to je hodne dlhé, sám sa vedaví, čo to ponúkne. Ja už keď vidím dlhú správu, že mi príde ako odpoveď, tak už to dávam, akože ukladám. Áno. Ty vole, ja som to lajko, tak to bude asi úplne nejaký tiež... No, poďme na to. Proč vypadol Bayern z Ligy majstrov? Idem po česky. Muž za to Ronaldo s Neuerem. Manu Neuer, spoluhráč Jonathana Taha z reprezentace, ktorý pôsobí v šikovie Bayeru Leverkusenu, chce sa totiž ešte zapojiť do súboje o cenu Gigiho Donnarummy. To je asi tá cena najlepšieho náhradníka. No. Eduard Mendy totiž v prvním utkání s Realem získal náskok a byl tak blíže k náhradníckému postu, ktorým zatím udržel v Čechovie Chelsea Kepa Arrizabalaga svými neuveriteľnými trenerskými schopnosti, ktoré by sa aktuálne veľmi hodili Evertonu Franka Lamparda, ktorý čeká sestup do Championship po narušení krehkého DNA CR7 z United. Manu tak musel zareagovať, aby udržel šanci na trofej. Pripsal si neuveriteľnú úspešnosť zákroku 0% v dvojzápase. V nemeckých médiích sa začína špekulovať, že víťaz mistrovství sveta z roku 2014, ktoré rozhodol zlatý chlapec Mario Götze, nechce dále pokračovať v Bayernu. Mohol by nahradiť práve vyššie zmieneného Kepu ze záchranárskou misi v postiženém Evertonu. A tým znemožniť špekulácie o návratu srdca že Wayna Rooneyho zo sestupujúciho derby. Vidíte, že futbal je komplikovaný šport. Yes. A kamoška Vicky chcela jednoduchú otázku. Vidíte, tieto odpovede sú veľmi komplikované. To Vicky tam, to nie je to. Je to náročná otázka, prečo Bayern vypadol. A vidíme, že Richard to pekne rozvinul. Je to tak? Tu som videl fakt takú jednu, akože úplne tiež od... Čakaj, už to... Ktorý to bol chlapec? Tento. To je za mňa víťaz, hej? To je za mňa víťaz. No. Je to jasné. Za prvé svetové války nemecké ponorky potopili 5 amerických lodí. Karma tomu chtela tak, že žlutá ponorka s španielským závodníkem Raulem Albiolem, ktorý hral mimochodom... ktorý mimochodom hral v Neapoli se slovenskou legendou Hamštíkem, je potopí. Emery už nemá DNA Arsenalu, skrácenie muž za to Ronaldo. Jak to tam zadalo? Kto to tak Roncek? Ja to tak, tak hovorím za to Roncek. Jo, dovol mi sa vyjadriť krátkou básni. Sané do Bayernu priniesť ze City DNA, Miller je overrated, už vôbec nebieha. Nagelsmann už... Nagelsmann už nesmí pred zápasem vypiť 20 fľašek Red Bullu, Sabitzer na tom stejné a tak Bayern skončil na suchu. Ste rímovačky by vám išli? Ty vole, jak tam ten Miller nebieha. Miller je overrated. Jo, Miller je overrated, nebieha. To mne rozbilo, ty vole. Ty prdele. Protože Sané hral klasicky špatne ako poslední 2 roky. Komanová 15-milionová smlouva taký moc nepomohla. A taký starý doklepávač do prázdnej brány Lewandowski dal jen jeden gól. Jak by řekl ve štúdiu David Holoubek, ty náš gól nevyhraješ. A jak to zadal, ty ešte. Snaď to bude platiť ako v Liverpoolu. Leva začne byť kritizovaný a zastúpi ho srdca Škoman, ktorý rozhodol v finále Ligy mistrů. V médiích sa špekuluje, že príde Patrik Schick, ktorý byl v zimie spojován s West Hamem, kde pôsobí Tomáš Souček, Vladimír Coufal, Alex Král a spolumajiteľ Daniel Křetinský. Za všechno môže Lewandowski. Je to tak? Co si budem, je to tak? Ty pičo, tu jaké prepojenie proste, to je zase neuveriteľné. No, s kým hraje Upamecano, Tolisso, Coman, Pavard alebo Hernández v reprezentácii, vieš? S Pogbou. Nie. Ale si blízko. S kým hraje... Kde je ve Francii, ty vole? No tak ja ti dám nápovedu, poviem to... Nie, poviem to meno.
S varanom. Aha. A tak to by teoreticky mohol byť i Pogba, že oba sú nie, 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 to je tam hlbšie aha. Ešte. Aha, aha. A s kým hral Varan v Reále Madrid? To je pravda. On, Varan už je hodne ako to, no. To už je prešpekulované. S Ronaldom. Mm. Je to tak. Takže Ronaldo... Ja som čakal, že to bude takový, že proste, že stačí United, takže by to mohlo nie, byť Pogba, ale... Nie, čo si, je poriadne dozadu, kámo. Yes, yes. Takže do detailu, Ronaldo... jak David Holoubek. To si nové zapíš do chatu hlášky. Jdeme do detailu. Jdem do detailu, jak David Holoubek. To radši nemůžu, kámo. Prečo? Pak ho někde ještě potkáme, ty vole. A... Tak tady iba Holoubek, že by nevěděl, který. Kuko, co když vyhraje mistrovství světa z repre? Pak nám řekne, já vám to říkal. Ale kámo, jdem do detailu, jak Holoubek je hrozná nálož. Jako je, no. Kurva. Jo, napíšu to tam. Jo, hlášky. No, je tam ještě něco? Počkaj. Já jsem tu mal také ještě. Ty vole, tak to je hodně rozpísané, kámo. No. U Villarrealu už známe důvody, proč se jim daří. Tým plní akčních samba tanečníků, Unai Good Ebening, Breke Kemery, se svojí přímou úměrou a Rabiotich živou. Tak mu to tam padá a mladíčký Španěl Albio. A mladíčký Španěl Albio. Ale jak Villarreal využil sílu vlasu Rabiota, tak museli najít jinou ovečku a nikdo jiný se nenabízí než kudrnáč Leroy Dominic Ferry Sané. On jak má Sané velké a těžké vlasy, tak ho bolí hlava a nemůže se z toho středit. Další problém, že nehrál Champions League Merchant, kamerunský obávaný striker Erik Maxim Choupo-Moting. Minule, když nehral průměrný doklepávač leva, tak Čupo hned dal dva fíky proti PSG. Ale teď Robertek Lewandowski nedá ani ty dva góly horšímu Villarrealu, skandál. Aha. A taký naprosto skandální je, že nehrala sehraná francouzské dvojice Lucas Hernandez a Benjamin Pavard na wingbackích, aby mohol Benjamin vymetať pavučiny volejí ze brány ruličky od hajzl papíru, jak za starých času. Navíc jednom tri hráči ze základní zestavy Bayernu majú TikTok. Kde sa má pak vrát to DNA? Tri hráči ze základní zestavy majú TikTok. Ach jo, ty vole. Jako za mě jako ještě k tomu bych dodal, já se trošku tady inspiruju od kolegy. Mm. Jak se jmenoval kolega, který tohle napsal? Už jsem zabudol, lebo už hledám dalších. Aha, no nevadí, tak každopádně se budu inspirovat tady kolegy. A já navážu na Pavarda, protože za mě taky. Škoda, že prostě taktika Bayernu nebyla centrovat, hrát na odražený míče, aby prostě Pavard mohl dávat z vole z vápna. Je to tak to je dost velký důvod, no. To je, protože viděli jsme, jak v Francii to fungovalo, tahle taktika. Mm. A to si myslím, že kdyby hráli takhle, a víš, že Coman by centroval a Pavard by čekal za vápnem na odražený míče, tak by to mohlo fungovat. Tak Pavard je, to je vlastně silný, to je jeho jediná silná stránka, prostě dává ty voleje, no. No, jako ne, jediná, on je jako hodně komplexní, ale tohle já si myslím, že Bayern by mal postavit prostě svůj tým okolo Pavarda. A okolo tých volejů. Víš, jako kedy si stával United tým okolo Rooneyho? Hmm. Tak teraz podle mě by to mali postavit fakt okolo Pavarda, dať Pavarda na pozíciu desiatky alebo box-to-box záložníka. No. Coman tam bude centrovať. Vieme, že Lewandowski nie je hlavičkár, on tú hlavičku prehrá a proste z druhej vlny Pavard bude udierať. Z druhej vlny. A chápeš, Pavard dal by 13 gólov, 14. Do toho Coman 3. Kámo, víš, že ten Coman s Pavardem, no podle mě jako elitní dvojka by byla prostě Coman s Pavardem, dohromady by dali 15 gólů, 14 Pavard, 1 Coman. Kámo, ale na Comana musíme něco vymyslet. Kámo, to musíme, no. Jsem produktivní jak Coman. Jsem produktivní jak Coman, no ty vole, to je výborný. Dajte... Ale myslím něco ještě lepšího, něco v tomhle stylu. Jsem produktivní jak Coman, dajte mi 15 míčů.
Ne, Coman je prostě jaký náš Godze. Getze teda. Jo, prostě muž klíčových okamžiků. Yes, yes. Rozhoduju finále Ligy mistrů jako Coman s Havercem. Je to tak. Coman, no. Ale Coman je těž taky naše memečko, no. Kámo, Coman je velký. Jako, já si myslím, že my jsme trošku zapomněli s tím Havercem na jednu důležitou věc a to byla éra fotbalová. Byla tady fotbalová éra prostě Ronaldo, Messi, Podolsky. Tu všichni, no tu všichni pamatujeme. Tak to byla, pamatujeme. Tak to byla jedna z nejkrásnějších fotbalových ér ever. Yes, je to tak, je to tak. Potom teďka nastupuje nová éra. Haaland, Mbappé a Havertz. Ano. Ale já bych nezapomněl ani na ještě jednu éru, která se tak jako prolíná s těmahle dvěma érama. Taká mezi éra. Tak, mezi éra. A je trošku propojená, jsou tam propojený dvě éry najednou. Okay. Protože moje éra, já si myslím, že trojice Havertz, Coman a Getze by prostě měli mít v historii zaznamenanou svoji éru. Coman, Coman, Havertz a Getze. To si myslím, že jako byla taky důležitá éra ve světě fotbalu. Protože když se na to podíváš, Coman rozhodl finále Ligy mistrů. Je to tak? Havertz rozhodl finále Ligy mistrů. Je to tak? Getze rozhodl finále mistrovství světa. Ale jak skončily všechny tři zápasy? Jakým výsledkem? 1-0. No, propojení. A všetci traja hrali v německé lige. No. Taková německá éra. No, to je prostě, tady vidíme, jak Němci prostě dominují fotbalu poslední dobou. A Fernando Torres, který rozhodl Ligu majstrov tým, že dal nepodstatný gol v semifinále Ligy majstrov, tam to nebudeme rátať. A to je fakt jeden tiež veľký okamih. Kámo, to musíme myslieť tú cenu. Že cena Fernanda Torresa za... Nepodstatný gol, o ktorým všichni mluví. No niečo také. Ja verím, že niekto bude kreatívnejší. Okay. Verím, že niekto bude kreatívnejší, ale to musí byť nová cena, kámo. Aha. Cena Fernanda Torresa pre najmenej dôležitý... No niečo vymyslíte určite vy. Vy vymyslíte niečo. Ale určite by sme to nemali vynechať, lebo tento gól fakt to prepísal futbalové dejiny doslova. Je to tak? A môžete pridať tiež cenu Maria Getzeho. Lebo tu sme na to sme úplne zabudli, kámo, nemáme žiadnu cenu Maria Getzeho. Jako to je pravda, no. To je pravda, no. A to bude asi špeciálne cena pre nejakého spoluhráča Getzeho, ktorý vyhral mistrovství sveta. Spoluhráče pane Getzeho. Neviem, cena pre Kediru, alebo niečo vymyslíte, ale určite niečo vymyslíte. Getze, Fernando Torres, to sú... Jako niečo s Torresem by bolo super. Niečo, no, ja za mňa aj s Getzem, kámo, a s Comanom. To tam musí byť, kámo, to sú naše legendy tiež. Jako Coman, Getze a to, jako to je ono. Inak ceníme zo streamu, to tak prezradíme. Luky, tá cena s tým Liverpoolom a Neapolom. Ako to bolo? Kámo, cena Liverpoolu za najlepší Neapol. To je pičovina, jak traky. Kámo, cena Liverpoolu za nejlepší Neapol, to je velká jízda. A aby jsme to vysvětlili, tak Neapol prostě je většině druhá, že jo? A Liverpool těž vo svojej najúspěšnější ére získal až jeden titul. Asi. Posledních pět let jako nejúspěšnější éra jako brutální tým. A kolik ligových titulů? Jeden! Jeden! Nejlepší jeden než Nejlepší tým ne? Historie Premier League. A ty fanoušci Liverpoolu, ty nemáte žádnej, vole. A my jo, my to víme. Nám to nevadí. My jsme v klidu. My jsme v klidu. My dneska nemáme tu svoji nejlepší éru. Ale... My jsme vyhráli 6x8. Ale víš, jak typický fanoušek Liverpoolu, že další rok už bude náš, víš. Je to tak. Je to počkajte, jak príde Dybala. Potom uvidíte. No... Vidíte, jak nám vzrostou sociální sítě. Kámo, ale veľa bych prodal, keby prostě United zrazu po této sezóně další rok vyhrali titul a ty si povieš, že ty pičo, tak Liverpool 5 rokov bojuje o ten titul, vyhrá ho raz. A potom to vyhrá United. A to je zase... Kámo, rozhod by to Dybala. Kukos. A počkej, víš, čím by to rozhod Dybala? No. Kámo, Dybala by dal gol, který by mu neuznali. Jo? Jo. Neuznali by ho, zápas by skončil. Ale od nový sezóny bude nový pravidlo, že se k tomu může vrátit i zpětně. A Dybala by nahrál sestřih na TikTok, kde by jasně ukázal, že ten gól měl platit. Nakonec by ho uznali a United by díky tomu získali titul.
Rozumiem. Si myslím, že by bol dobrý príbeh. Jo, on je veľmi dobrý príbeh. Ume taký zažili s Brunom, kedy sa vlastne hráči vlátili zo šatni a Bruno kopol penaltu a bol to gol. Je to tak, je to tak. Takzvaný Brunaldo. Takže vymýšľajte ceny pre Torresa, Komana, Getz. Kamo, počkej, ešte cena pre Brunaldo. Ideme urobiť cenu pre Bruna nejakú? To asi ne, co pro Bruna. Neviem, najlepší záložník, ktorý dáva iba penalty. Nie, najlepší asistent ligy, ktorý dáva iba asistencie z penalty. Co? Cena pro Bruna za nejlepšího Ivančiče. Ivančiče? No, neznáš Andrea Ivančič? Vôbec. Kámo, to bol Rakušan a říkalo sa mu jedno oký mezi slepými. To je dobré. Kámo, musíš zrát Andrea Ivančič. Nebo možná to jméno čtu špatně, jakoby. Ale mám pocit, že se jmenoval Andrea Ivančič. Ale byl to prostě Rakušan, který hrál v ještě před Alabou. Je to starší, jakože už to nějakou dobu. No a hrál právě jakoby v tom Rakousku, ale všichni ostatní tam byli jakože prostě že špatný. A ako se má volat? Ivančič? Ivan, no ono se to jako nepíše čo, ono tam je nějaký tch nebo něco takového. A Ivan, to akože OK, chápem. Nevím přesně, jak to píše. A jak sa volá na krstné? Andrea. Andrea, Ivan. Ani... Nie Pancič? Nenašlo ti ho? Nie, iba Adriano Ivančič. Ivančič jednooký medzi slepými. Jo, už mi to našlo. Asi. Jo, tady Andreas. Narodil sa v roce 1983. No a ako sa píše to meno? Ivan S. A on jako nehrál, on hrál dokonce v Plzni na konec kariéry. Ty vole! Kariéru v Plzni. Ale on nehrál ani v dobrých týmech, on hrál prostě Salzburg, Panathinaikos, Mainz, Levante a tak. A o něm se rozpráva, že je... Jedno oký mezi slepými. Takže cena Bruna Fernandeša pre najlepšieho Andreasa Ivančiča? Yes. OK. To si napíšem. Cena to by prostě... Za najlepšieho Bruna Andreasa Ivančiča, tak. Yes. Plus ceny pre Komana, Wernera, niečo vymyslíte určite. Torresa. Koho sme ešte mali? Kokos, neviem, bolo tam to hodne. Koman tam určite byl, Koman a Getze určite, no. Getze. Dobre. A co takovej Sané ešte? Sané? No, cena Saného, počkej, cena Saného za to, že ten hráč za to může. To vyhrá Salah. No, jo, no a vyhraje to Salah, protože prostě ten může nejvíc za to, že Liverpool nevyhrá. Alebo cena, cena Saného za... jak sa povie? No vidíš, že proste, že zlyhá vždycky v tých kľúčových zápasoch. Koman žiari v kľúčových zápasoch. Jo, a Sané on zlyhá. Ale ja bych chtiel, no, akože to není špatný. Ja bych spíš chtiel za to, že proste, když jeho tým prohraje, tak za to môže on. Tak spíš tak nejak bych to chtiel. Á, rozumiem. Že cena Saného za hráča, ktorý za to môže proste. Jo. Proste, jak sa v United za to môže Ronaldo vždycky. Yes. Chápem. To je dobré inak. Cena za Saného pre hráča, ktorý za to môže. Chápem. Yes. To je veľmi dobrá cena. Je to tak? Takže vždy je nejaký obetný baránok. V Interi to bol Džeko niekedy. Jo, to je dobrá. Minulý rok asi nie, ale to je dobrá cena. To je fakt dobrá cena. To sa mi povedlo, vič? Kámo... Ty kokso, ja som ešte niečo videl s Pedrim.
Fakt, no. Ja som niečo videl s Pedrim, ja to musím nájsť, bolo to neuveriteľne vtipné. OK, jako Pedri už dlouho u nás, Pedri už teďka začal dařit. No, takže musíme aj cenu Pedriho vymyslieť tým pádom. OK, tak jo. Ale fakt tu bolo niečo s Pedrim a bolo to fakt bombové. Ty vole, ale musím to nájsť, skúsim. Tak to niečo napíš potom dokumentárko. Niečo rozprávaj. Niečo extrémny hlad úplne už, ale úplne chcípam. Som chcel povedať, že niečo rozprávaj 15 sekúnd, ale... Tak ja rozprávam 15 sekúnd, skús, a to už mám brutálny hlad a doufám, že vy u tohohle podcastu jíte, pretože ja mám takovej hlad, že podľa mňa s ním i ten mikrofon za chvíli. Takže tižce chcípam na hlad. Dobré, ešte chcíp. No jasný, takže ja si budu povídat sám, se chcípám na hlad. Tu je, no, myslím, Pedri. Takže... Myslím, že tu bol Pedri v tomto dlhom. Myslím, že v tomto, no, dlhom. Dúfam, že to je toto. Neviem, no, ale nečítali sme to. Asi, no, tu Pedri nie je, nevadí. Emery dokončil 4 roky štúdia na Univerzite Európskej ligy a ďalší logický krok je tak Univerzita Ligy mistrů. Zároveň je zde infiltrace Saného z Manchesteru City, ktorý priniesol DNA Manchesteru City a jej úspiešnosť v Lige majstrov. A nespíme zapomenúť na Ronalda, ktorý hral za Real Madrid v dobie, kdy hrával Hernández za Atletico a zničil mu tak jeho DNA. V jej vzájomných súbojích a jeho nasazenie do odvetného zápasu nebylo najlepším rozhodnutím. Nezapomeňme na Zileho, ktorý je již domluvený z BVB a zahájil tak svoju misi v ničení DNA Bayernu. Kdyby mieli v Bayernu dobrého správce DNA, tak by títo traja hráči v žiadnom prípade nenastoupili. Zároveň je potreba zvážiť strach z výprasku v semifinále od Liverpoolu, ktorý by stal místo nejedného z hráču a samozrejme i trénera, a potom bylo rozumnejšie vypadnúť ze žlutou ponorkou. Kdy si dáme všechno do súvislosti, tak je jasné, že za všetko môže Ronaldo. Villarreal vyradil Juventus bez DNA, Atleti vyradili Manchester United s Ronaldom a tedy také bez DNA. A ďalej zmiňovaný Hernández, Zile a Sané. Nebol tam Pedri. Nejlepší bolo. Jo, nejlepší bolo. No, takže za všechno může Ronaldo. To je prostě vždycky tak, ale... 8 věd, co se děje, a pak, no, může to Roncek. Je to pravda? Tak Roncek je dlhodobo. Tak. Ježi, já strašně chcem najít toho Pedriho. Kámo, já mám fakt brutální hlad. Jo. Jako jdem to, dáme, tak si to schovej, dáme to na příště. Já to musím najít, mě schovat. Každopádně končíme, pa, ahoj, ahoj. Děkujem všem, kdo poslouchali a koukali a přispěli a to, a mějte se krásně, ahoj. Děkujem aj tebe jinak. Já taky děkuju. Prosím. Děkuju.